Krom Art Gallery, což je soukromá galerie brněnská na třídě kapitána Jaroše, vítám vás jménem majitele této galerie, pana Pavla Nedomy. Je to galerie, ve které poslední 3 roky dochází k přirozenému setkávání vlastně výstupu aktivit brněnských vysokých škol s jakýmsi výtvarným zaměřením. Vystavují tady absolventi, vyučující i studenti Fakulty výtvarných umění VUT. A zároveň tady děláme výstavní program, řídíme to z Masarykovy univerzity, který se týká vlastně prezentace současného umění, stejně jako v naší další galerii Pitevna. Zmiňuji to propojení mezi Masarykovou univerzitou, která nemá samozřejmě specializovanou výtvarnou fakultu, ale má katedru výtvarné výchovy na pedagogické fakultě. To je ten důvod toho propojení s tímto rozvojovým projektem, ale má také nějakou výuku designu na fakultě informatiky a má samozřejmě také specializované katedry a dějin umění na filozofické fakultě. To je ten náš základ. Má jakousi hodnotu ve sběratelské činnosti výraznou, to bych měl připomenout emeritního rektora Eduarda Schmidta jako zakladatele sochařské sbírky Masarykovy univerzity, víceméně jedinečné. Má také profesora Horáčka jako zakladatele Janáčkovské sbírky a nás možná už jako jakési pokračovatele, protože tato tradice sbírkotvorné činnosti je u nás živá. A jsme podporováni právě v rámci jednoho projektu, kterému říkáme Schopen představ, v prezentaci současného umění uvnitř Masarykovy univerzity. To samozřejmě jako je nabídka i pro laickou veřejnost. Moc rád bych také zmínil, když už mám tuto příležitost, že vlastně členem katedry po sametové revoluci znovu byl Igor Zhoř, který je jedním ze zakladatelů Fakulty výtvarných umění. A to propojení mezi FAVU a mezi naší katedrou je v rámci tohoto města poměrně jedinečné, jako zajímavě se doplňující a pro nás nesmírně hodnotné. A inspirativní, to je také důvod, proč předpokládám, že je to jeden z důvodů, proč nás požádal o spolupráci na tomto projektu, protože my jsme se snažili v rámci toho řešení vytvořit nějaké týmy studentů, které v rámci své praxe na základních i středních školách jsou schopni pracovat s různými přístupy, vlastně s budoucími uchazeči o studium na vysokých výtvarných školách. A to je to asi nejpodstatnější a nejdůležitější, k čemu tady došlo. Vy jste tady v prostoru, kde dokonce můžete zhlédnout jednu z výstav, jednu z prezentací, která je z gymnázia s uměleckou profilací z brněnského komína. A tam výuku výtvarné výchovy vede náš absolvent Petr Kunčík, ale právě to bych strašně rád poznamenal, že to je absolvent katedry výtvarné výchovy Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity, ale zároveň je absolventem magisterské formy studia na Fakultě výtvarných umění a stará se o svoje studenty takovým způsobem, že dokonce součástí tady výstavy, kterou momentálně nevidíte, ale snad vám o přestávce zprostředkujeme aspoň nějaké pohledy do výstavy, jsou už třeba jeho absolventky, které jsou v současné době už studentkami Fakulty výtvarných umění. Takže já mu předám slovo, ať nám něco poví o koncepci, kterou používá na gymnáziu sám. Zdovolím, trošku přibíjí mikrofon. Koncepce výuky, já právě nevím,
Jak ke studentům vlastně přistupuju? My jsme v gymnáziu s uměleckou profilací, což znamená, že ty studenti nejsou nebo se bojí jít na, nebo jsou rodičemi donuceny jít na gymnázium, aby měli nějaké uplatnění nebo širší rozhodovací prostor po tom, co vystudují střední školu, než kdyby šli na přímo nějakou uměleckou průmyslovou školu. Tím pádem ta surovina těch studentů je trošku vyšší, než je na normálních gymnáziích. My si je vybíráme přímo a pracuju s, dejme tomu, naranějšími studenty, než je na středních školách obvykle, což je pro mě lepší. A zas takovou zásluhu já si nějak nekladu za nějaký vývoj nebo kvalitu těch studentů. Samozřejmě jenom řídím cestu a doporučuji výstavy. Chodíme dokonce na třeba obhajoby klauzurních prací na FAVU, kde ty studenti se seznamují s těmi pedagogy a s tím, jakou kritikou jsou podrobováni nebo jaké kritice. A jezdíme do Vídně na Vienna Art Fair a různé takové akce, takže ty studenti nějakým způsobem přirozeně zrají a těžko říct, jakou zásluhu na tom mám já. Já jsem průvodce. Ale kompetentní průvodce, to je asi důležitý v tomto případě. To by měl být taky základ. Samozřejmě Hudební fakulta Janáčkovy akademie se principiálně, a má to ve své misi a ve všech dokumentech, zabývá výchovou pokud možno špičkových umělců oblasti, tedy komplexně pokrývající hudební umění. Nicméně participujeme v rámci třetí role i spoluprací s jinými školami na řadě akcí a projektů, z nich jsem si vybral jeden, protože se domnívám, že by snad mohl být zajímavý pro širší spektrum i pro pedagogické obory, a nazvali jsme to původně Slyšet jinak, Different Hearing, ale v podstatě v poslední době spíš používáme zkratku 3K pro ten projekt, která označuje vlastně to podstatné, o co tam jde, což je koncentrace, komunikace a kreativita. Je to zaměřeno v našem pojetí zatím na děti, ale dělali jsme to pro nejrůznější spektra dětí od základních škol, škol se speciálními požadavky, splendidními gymnázií u nás i v zahraničí, a dělali jsme to i s dospělými, pochopitelně. O co tam jde? V podstatě náš projekt se odráží stále více od problému, který vnímáme a který je založen na tom, že s rozvojem technologií a zejména těch, které jsou zaměřeny na individuální používání, čili telefony, laptopy, tablety a tak dále, se vedle různých pozitivních stránek objevují výrazná rizika. Jedná se, odhledneme-li od různých zdravotních problémů, oči a podobné, o různé hrozby právě v oblasti psychiky a v oblasti snižující se schopnosti těchto 3K kompetencí. Neustále se prolistovávají zprávy v mobilu, během jakékoliv činnosti těká pozornost k tomu, co zrovna přišlo na Facebooku, čili soustředění vede to postupné ztrátě schopnosti koncentrace. Komunikace, o tom bych už vůbec nemluvil, protože všichni komunikují, zejména děti a mládež, prostřednictvím mobilů, kdy si ukazují různé zprávy, sedí vedle sebe, nic neříkají, jen si ukazují a chechtají se. V restauraci mladý pár si půjčuje mobily, místo toho, aby si říkal nějaká pěkná slůvka a tak dále. Snad to znáte, to nepochybně všichni. Stále častěji to, nebo velmi markantní jsou tyto situace v zemích, kde ty technologie už jsou tak samozřejmé, že už se tím nad tím ani nikdo nepozastavuje.
Stačí zajet třeba do Šanghaje nebo Hongkongu nebo kdekoliv, kde prostě je to za pár šupů a všichni to používají vlastně jako základní komunikační aparát. O schopnosti dělat dříve běžné věci vlastníma rukama a kreativně vymýšlet nějaké nestandardní postupy pro jejich tvorbu nebo rozvoj už asi moc u té generace dnešní mládeže mluvit nelze. Přitom všechno se dynamicky vyvíjí ve vybraných oblastech až moc rychle. Doba vyžaduje v enormní míře. Neustále to slyšíme od kapitánů našeho průmyslu, že potřebujeme lidi schopné koncentrace, operativní, schopné tvůrčí improvizace, kreativity a tak dále. A trošku se zapomíná na to, že technologie, někdo má mikrofon. Děkuju. Trošku se zapomíná na to, že tady tyhle ty základní aspekty pomaloučku a nenápadně mizí a možná jsme poslední generace, která to vůbec jako vnímá, protože až už bude naše děti a děti našich dětí v našich rolích a věku, možná už to bude naprosto samozřejmé a nikdo se tím zabývat nebude. My cítíme potřebu se tím zabývat a jistým způsobem zapojit určité věci do vzdělání, do systému vzdělávání. Cílem toho projektu v podstatě hlavně je podpora schopnosti koncentrace, přímé komunikace v kolektivu a aktivace kreativity u dětí a mládeže a využíváme k tomu to, co umíme. Postupy hudební improvizace a základy kompozice, které ideálním způsobem tady tyhle ty věci dokážou aktivovat. Vytváříme jakousi alternativu k těm technologickým, ale zároveň synergickou rovinu, o které se domníváme, že by to mělo dohromady fungovat. Využíváme zvuk vytvářenými akustickými prostředky, dětmi samotnými, bez jakékoliv nezbytné předchozí hudební zkušenosti. Děti pracují ze zvuky těla, vokálními projevy, využívají nástroje v uvozovkách, které si sami vyrobí, věci nalezené, schopné vydávat zajímavé zvuky, dětské hračky a nejrůznější zvukové zdroje, kdy jediné, co je nedovoleno, jsou klasické hudební nástroje. Protože v tom okamžiku by se rozdělily ty skupinky na ty, kteří na něco hrají a na ty, kteří je obdivně poslouchají a to nechceme. Čili ta startovací linka musí být pro všechny stejná, proto dostanou pět láhev s trochou vody a teď zkouší, jaké zvukové světy z toho jsou schopni udělat sami, jaké zvukové světy jsou schopni z toho udělat, když jsou tři nebo když je jich 10. A takto, zejména teda ta výroba těch vlastních hudebních nástrojů, většinou ty děcka fascinuje a máme na to už úplnou metodologii skripta, kde si může vyrobit asi 100 hudebních nástrojů z věcí, které běžně dostane nebo najde doma. My jsme ten projekt byl podporován asi 6 let z Gačru a vlastně vyšlo z toho několik publikací, asi 4 hudební hry, tady ty hudební nástroje jinak, potom Composing in Classroom jako taková zhrnující anglická publikace. A myslíme si, že se to celkem docela dobře dalo podchytit. Ten projekt má ještě i některé, má ryze praktickou podobu, to je nutný říct. Neobsahuje žádné teoretické vstupy ani úvodní. Děti se prostě si přijdou, sednou si a začne se dělat akce. Začne se tvořit, začne se komunikovat a všichni jsou rovnoprávní. I lektoři jsou zaintegrováni a dělají to samé, co dělají ty děti. Učí se respektovat práci v kolektivu, týmovou, respektovat pravidla daná předem, neprosazovat se za každou cenu, reagovat na podněty ostatních, sám je vytvářet. I jako vedoucí týmu zpravidla v pozici dirigenta, a zase s určitými pravidly. Ten projekt podporuje i manuální zručnost dětí při výrobě vlastních nástrojů, to už jsem říkal, ale i schopnost jakési vizualizace, protože oni v jistém okamžiku musí nakreslit zvuk, ať už nějakým znakem nebo nějakou ikonickým popisem. A
udělat jakousi partituru potom z těch nakreslených zvuků, čili vzniká i taková třeba role papíru 10 metrů dlouhá, na které jsou nalepeny ty jednotlivé zvuky a potom chodí ten dirigent třeba ukazuje a ten, kdo má ten zvuk ve svém repertoáru, tak ho zahraje, čili vzniká jakási řízená improvizace nebo dirigovaná improvizace, v rámci které tady tohleto funguje. To všechno má napomáhat výrazně rozvoji abstraktního myšlení a vlastně práce práce s uměleckým druhem, který probíhá v čase, což je tedy hudba, si vynecuje specifické vnímání a rozvrhování času samotnými dětmi, což si myslím, že je taky docela zásadní zkušenost mnoho oblastí života. A pochopitelně naprosto zásadní na tom celém projektu je skutečnost, že žádná z těch dětmi nabitých a výše již zmíněných soft skills není vázána na svět hudby a je aplikována v jakémkoliv oboru jejich budoucího zaměření, schopnost improvizovat, soustředit se, komunikovat, vést tým, manuálně tvořit, abstrahovat, kriticky myslet, pracovat s časem, veřejně se prezentovat. A to celé má věc a máme to prověřené, že i vede k výrazné podpoře kreativity. Tou cílovou skupinou jsou děti a mládež na zuškách, středních školách, v základních školách a to je primární skupina, sekundární jsou samozřejmě studenti pedagogických fakult. Ten tým, který na tomto pracuje, je z části složen ze skladatelů a interpretů a částečně z lidí z pedagogické sféry. Participuje na tom půl na půl Hudební fakulta Janáčkovy akademie a Pedagogická fakulta Univerzity Palackého v Olomouci. Čili ono se to prolíná, protože za tu Olomouc je tam třeba pan profesor Vítzouhar, což je splendidní skladatel, ale jsou tam i lidé jako doktor Jaromír Sinek nebo doktorka Všetičková, doktorka Coufalová, který jsou zase spíš té sféry pedagogické. A my to prověřujeme, tady tyhle ty systémy již asi 15 let, jak to funguje na vybraných skupinách dětí. Letos jsme to dělali také někteří i z Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity se zúčastnili v Hradci nad Moravicí na Zámcích, což je atraktivní lokalita pro děti pochopitelně. A děláme vlastně workshopy. I mimo školy si velmi často objednávají tady tyhle ty seance s dětma a vlastně v těch prvních letech jsme to záměrně testovali na nejrůznějších typech škol s nejrůznějším typem žactva, abychom si vyzkoušeli, jak to funguje a musím říct, že i ve třídách, kam nás nechtěli učitelky pustit, vůbec z důvodu, že to není úplně bezpečné a když jsme jim řekli, že je tam nechceme, ty učitelky ještě navíc, aby jsme vyloučili to, že teda děti budou běhat za paní učitelkou a říkat to, je paní učitelko to, paní učitelko ono, tak byli nalepeni na dveřích zvenčí a čekali, kdy můžou vtrhnout dovnitř, že nám bude ubližováno, protože tam bylo takové ticho, že oni nevěřili, že je to vůbec možné a ty děcka tak fantasticky reagovali, ty, kteří byli vyloženě problémoví tady na tyto věci a na tu hudební sféru a na vůbec na tento projekt, že jsme si ověřili, že s tím opravdu můžeme úplně kamkoliv. Takže to je vlastně to, co děláme. Ty formy realizace jsou v podstatě dvě. Jedna je ta základní podoba toho 3K kurzu, to znamená, přijdou děti, sednou si do půl kruhu, začínáme s nima dělat různá cvičení, rytmická, zvuková, pohybová, všelijaká, úplně bez jakéhokoliv vysvětlování, to děláme s nima. Potom v další fázi si můžou najít ty své nástroje nebo si je vyrobit, tou máme takovou dílničku pojízdnou, kde je veškerá výbava.
potom si zkouší ty zvuky, zkouší si je dohromady, začíná volná improvizace, různé formy řízené improvizace, pak si ty zvuky namalujou, vytvoří se ta partitura a finálem toho celého je, že si sami na bázi nějakého příběhu, podle toho, jaká je to věková skupina, vytvoří sami vlastní skladbu, udělají si k ní nějakou partituru nebo party pro ty nástroje, které si vybrali a sami ji potom jako na závěrečném koncertě předvedou. To je první vlastně ta základní struktura, kdy pomáháme s konceptem trošku té vlastní skladby, ale někdy prostě děti ani nechtějí a přijdou si sami, říkají, nemluvte nám do toho, my si to uděláme po svém a bývá to velice zajímavý. Celý to končí potom po tom koncertním provedení těch skladbiček, jejich jakousi evaluační diskusí, tím roundtablem, kdy si o tom povykládáme a sdělujeme si zážitky. A druhá varianta je animace již existujících profesionálních skladeb, kdy vlastně většinou pro ty větší, u těch menších spíš je to bázi, na bázi skladeb, které mají nějaký vnitřní příběh, snadno sdělitelný, kdy oni vlastně tu skladbu originální neslyší, ale udělají si vlastní skladbu na základě instrukcí, které dostanou od toho skladatele, který tu profesionální skladbu vytvořil. A vytváří si, říkám, u těch malých dětí od nějakého příběhu, teď mě napadá, dělali jsme na jednu moji skladbu, která se mě prší, s Markétou Dvořákovou jsme ho napsali před lety, naskácela, takže třeba jako déšť a nejrůznější varianty toho vnímání, jak to je, jestli je to příjemné, milé, nazlobené a tak dál. Až po větší děti, které nebo ty gymnazisty nebo vysokoškoláky, kde stačí prostě říkat jakési principy konstrukční a principy vytváření té skladby a procesy, které, jak to vznikalo a tak dále. Oni se teďka udělají svoji skladbu a na závěr je zase koncert, na kterém napřed zazní vždycky ta skladba nebo spíš několik skladeb na to dané téma té jedné skladby a pak se zahraje ta profesionální, kdy oni mají možnost konečně slyšet teda, co animovali. Takže to se zase dělá pro skupiny. Máme vyzkoušený, že skupiny můžou být smíšené věkové, jsou je to dokonce lepší, když jsou tam děcka 6-7 let, ale třeba i 15-16, protože se různě štengrujou, doplňujou a funguje to po této stránce velice, velice dobře. Takže to je jenom taková deskripce toho, my to pochopitelně děláme i pro studenty pedagogických fakult, kteří o to projeví zájem, nebo i pro pedagogy na Zuškách v rámci tady metodického centra hudební fakulty a případně na jakoukoliv libovolnou objednávku. Tam jediný problém je ten, že je nás málo, strašně, je nás vlastně 6 nebo 7 lidí, kteří tady tohleto děláme, čili proto se snažíme jít přes ty studenty těch pedagogických fakult a šířit to tam, aby oni to mohli zase šířit dál, jaksi geometrickou řadou se nám množilo množství lidí, kteří tady tohleto absorbují, tyhle principy a můžou to posouvat i dál. Ale říkám, nezříkáme se ani toho, podařili se získat čas to dělat i v tom základním týmu, ale v ten základní tým se vždycky jednou za rok sejde v tom Hradci nad Moravicí a nějakým způsobem se snažíme to posouvat dál. Zapojili jsme komponování s počítačem a nejrůznější další hry, které s tím souvisí. Takže to bylo jenom tak letem světem, projekt 3K, kdyby někoho něco zajímalo, tak samozřejmě rád odpovím teď nebo někdy i na mailovou adresu moji kdykoliv. Děkuji za pozornost. Dobrý den, Kateřina. Já bych se pana profesora zeptala, jakým způsobem se o vás veřejnost dozvídá, jakým způsobem, kde máte nějakou tu hranu té komunikace, nebo té nabídky. Jo? Já třeba o vašem projektu
Vůbec nevím. Jako by potenciální zájemce. Ano, já to v podstatě můžu potvrdit, že existují pochopitelně webové stránky Slyšet jinak. Když si zadáte Slyšet jinak, tak vám tam naskočí základní webová stránka s videama, s deskripcí, s odkazama na publikace, které vznikaly a vznikají průběžně, ještě další. A to hlavní by tam mělo nějakým způsobem být. Jak se na nás doví široká veřejnost, to samozřejmě je problém, který nás poslední léta vedl k tomu, že jsme se pokoušeli, že vlastně děláme tady tyhle ty věci pro ty studenty, zejména teda na UPOLu, a snažíme se přes ně tady tohleto pouštět dál, nebo přes ty pedagogy základních uměleckých škol, což považujeme taky za velice důležitý, protože máme stále větší a větší pocit, že je toto potřeba dělat, protože na těch zůškách je to stále hodně o hraní kuliček a nikoliv o těch širších soft skills, které by měly být k tomu dány, a hlavní ambice jsou potom ty, aby dítě uspělo na nějakém okresním kole nebo něco se skladbou, kterou hraje už 3 roky, prostě čím dál tím samozřejmě lépe, aby konečně teda zvítězilo, a potom si pan učitel oddechne a řekne, že můžeme začít dělat další skladbu, protože bylo dosaženo cíle a on byl pochválen. Takže toto nám tam hodně chybí, když se podívám jakoby dovnitř do našeho hudebního provozu, takže i se snažíme přes ty zušky tady nějakým způsobem působit. Ale především, kam je to směřováno, jsou samozřejmě základní školy a gymnázia. Jo, kde by to mělo nahradit takové to, že se budeme učit o panu Smetanovi, nebo budeme zpívat prostonárodní písně, kdy polovina smí zpívat, protože ladí, a polovina nesmí zpívat, protože neladí. Jo, když to přeženu, omlouvám se, jako sam, berte mě, že je to s nadsázkou. Jo? Ale toto prostě ty děcka strašně baví. Oni prostě tvoří a nepotřebují k tomu prakticky žádné materiální ani teoretické vybavení, a vlastně všechno si dělají sami a do jisté míry si to i sami korigují a řídí. Takže se vrátím k té otázce. Ano, vítáme jakoukoliv cestu, která to dostane do praxe. Ale jak říkám, je nás 6 nebo 7 a děláme, co můžem. Ale hlavně je to pro nás vlastně jakási třešnička na trošku, jo, protože my máme všichni své povinnosti. S panem kolegou Zouharem jsme momentálně prorektoři, takže máme do svých klotových rukávů, a takže většinou to odpracovává trojice Sinek, Coufalová, Šetičková, tady tohleto. A my se podílíme, jak můžeme. No. Takže v tomto směru z hlediska té propagace jako vítáme, když si ti lidi podívají na ten web a pak se případně přihlásí s tím, že by o něco stáli jako praktického, a většinou se domluvíme. Neříkám, že do týdne ani do 14 dnů, ale většinou se podaří něco spáchat. Takže tak asi. Děkuju. Takže dobrý den. Ještě jednou zdravím za Fakultu výtvarných umění a v krátkosti představím naše pracoviště, které existuje 3 roky. Pracoviště vedeme společně s Tomášem Hrůzou a naším záměrem a vůbec jako námětem pracoviště je vývoj her v kontextu současného umění, ale samozřejmě není to orámovaný jen tím uměním, ale obecně tou kulturou, která se táhne nejenom s videohrama, ale vlastně s celým tím audiovizuálním spektrem, který dneska máme. Čiliže na počátku jsme se přetransformovali z ateliéru multimédií, proto v názvu našeho ateliéru zůstalo média, čili ateliér se v současnosti jmenuje Herní média. Abych upřesnil ten vzorec, tak byl to poslední část řetězce, který chyběl v Brně, čili vlastně nějaký vizuální herní studia.
My jsme spojeni samozřejmě také třeba s Masarykovou univerzitou, kde game studies na teoretické i praktické úrovni probíhají spoustu let a bavíme se tím pádem o filozofické fakultě i o fakultě informatiky. Všechny tyhle věci se nám podařilo přemostit i směrem k nám, čili že ten sdílený brněnský prostor se stal ještě vlastně silnější. A zároveň na začátku minulého roku vznikl vlastně právní formát takzvaného herního klastru, čili spojili jsme se i s vývojářema z profesionální sféry, čili z praxe, čili s brněnskými firmami, které se vývojem her zabývají. Pravděpodobně asi víte, že jsou to většinou celosvětoví hráči a noví a noví sem neustále přichází, čili ta vzdělávací sféra v Brně pokrývá už obrovský procento toho, co by pokrývat měla. A ještě v krátkosti doplním, že se zároveň podařilo na střední škole uměleckých řemesel otevřít obor Game Art, který vlastně už teď bude přijímat první uchazeče. Takže taková ta schodová vlastně věc, která tam v tom procesu chyběla, tak konečně bude o něco plynulejší, protože samozřejmě žádný středoškolský formáty nepřipravujou konzistentně studenty a studentky tak, aby se mohly ucházet o takový hybridní obor, jako je ten náš. Ještě v krátkosti řeknu, že vlastně je to něco, co tím pádem je ohraničený i nějakou řemeslnou dovedností, čili jsme na pomezí toho volného umění a designu, protože není možný u nás vyprodukovat vlastně cokoliv, ať už se jedná o jakýkoliv typ prototypu, aniž by měl člověk nějaký technologický znalosti. Čili že ta úroveň vlastně té práce se nějakým způsobem protíná z mnoha úhlů pohledu, to v podstatě vypadá jako nějaký umělecký řemesl, to bych to měl hodně zjednodušit. Nicméně to napojení na tu praxi tady bude vždycky a nás vlastně tím obsahem nezajímá jenom vývoj her jako takových, kdy asi bychom ještě nedávno řekli videoher, dneska už spíš řekneme digitální her. Ať už s tím budeme slovíčkařit jakkoliv, tak nás primárně zajímá hra jako velký téma. Téma, který prostupuje naprosto všechny sféry lidské činnosti dneska, i to, jaký ovládáte informační technologie a to, jak je ovládáte, jakou máte navigaci v autě a tak dále, tak dále, tak to všechno vlastně nějakým způsobem v sobě odráží ty videoherní skutečnosti, takže nás to přirozeně zajímá. A nelze ani v tady tom bodě, který zní trochu technicky, se tvářit tak, že kreativita je něco, co je rámovaný nějakým médiem, to samozřejmě neplatí. A pro takový studenty, kteří nemají vůbec zájem se podílet na nějakým technologickým vývoji, čili zajímat se o hardware, dejme tomu, a o software, zajímají se o fyzickou reprezentaci herního tématu, tak samozřejmě dělají karetní, deskový nebo jiný výstupy. Nejblíž fakultě výtvarných umění je hra Překážka, kterou najdete na jakýmkoliv z našich webů, která se zabývá tím, jak použít pravidla hry k tomu, aby vznikl obraz. Dále samozřejmě se snažíme komunikovat s veřejností právě o tom, jak jsou ty hry vlastně všední a jak jsme to akorát dokázali na té nějaký 20 až 15 letý prodlevě teď zaspat. Ale myslíme si, že to naše zpoždění v té akademické sféře je vlastně výhoda, protože díky tomu můžeme pracovat opravdu s těma nejaktuálnějšíma věcmi, které jsou v tuhle chvíli možné. A vzhledem k tomu, že ze světa pomalu mizí taková ta romantická představa, že existuje nezávislý vývojář, čili nějaký člověk, který si někde v garáži nebo na kolejích udělá hru a pohádkově zbohatne, tak díky tomu, že samozřejmě vychází 40 her denně, tak se na tady ty situace dá reagovat jenom tak, jak se reaguje, čili vznikají znovu do doby distributorů, vydavatelů a podobně, takže ty vydavatelské domy sílí, jako někdy v 90. letech nebo na přelomu milénia. Do toho se snažíme my přispět taky. Vytvořili jsme za tímhle účelem platformu, který říkáme Ateliér duchů. Velmi snadno najdete ateliérduchů.com. Uvidíte tam veškerou naší produkci. Před pár dny jsme vydali časopis, který jsme dělali rok a kterým chceme přispět i do té teoretické úrovně, jak se zpracovávají videohry. A co už tady padlo, jak se vlastně pracuje se studentama,
tak u nás vlastně studenti a studentky se nevyhnou tomu dřív nebo později, že pracují v týmech. No a tím samozřejmě odbouráváme veškerý komunikační šumy, protože ta týmová práce jednoduše člověka donutí komunikovat a pokud je ten tým empatický, což v tom našem prostředí se nějakým způsobem předpokládá, ale zároveň všechny kolize úplně eliminovat nejdou, tak takový tým samozřejmě je schopen pro každého člena, který tam je, vytvořit to svoje já v týmu, když to takhle řeknu. Čili ta týmová zkušenost dělá vlastně z těch studentů a studentek právě lidi, kteří komunikují vlastně úplně normálně a odpadá z toho takový ten patos, který se s těma videohrama táhne, že to je nějaký typ satanismu, který děláme někde prostě v Hodoníně v garáži. Jo. Čili je to prostě něco, co je neskutečně vlastně přirozený, protože nás ty hry ovlivňují ze všech stran, jak už jsem říkal, ovlivňují samozřejmě informační technologie. Takže nějaký takový hluboký bádání, že bychom nějak se nořili do toho, jaký to je médium, jakou má povahu, jaká je jeho sociologická stránka, jaká je jeho psychologická stránka, to jsou všechno aspekty, které se snažíme vnímat úplně přirozeně. Nesnažíme se z nich dělat právě ty závěry, kterými bychom to zakonzervovali a už jsme to nepustili dál. Čili že právě v tom průběhu je naprosto ideální, zejména právě pro studenty a pro studentky, aby se účastnili i ty videoherní reflexe stran, ideálně celosvětový nějaký obce, která se toho účastní, čili snažíme se účastnit soutěží, snažíme se účastnit konferencí, snažíme se účastnit festivalů. Je to něco, co je vlastně třeba tady v České republice stále na začátku, ale pravděpodobně je to i pro vás pozorovatelný, že všechny filmové festivaly se snaží udělat nějaký videoherní okýnko. I přesto, že zase je tam to zpoždění, tak má to určitou svoji romantiku, takže i teď, když prosakujou videohry pomalu třeba do galerií a podobně, tak jsou umístěny přesně tam, kam bychom je umístili třeba před 15 lety, třeba takže jsou na záchodech, v různých mezipatrech, případně na chodbách, ale hýbe se aspoň něco. Čili od toho našeho pracoviště si slibujeme to, že pomůžeme tyhle ty informace dorovnat. My pomůžeme prostě diskuzí přispět k tomu, proč ty videohry mají jiný, než když použiju cizí slovo geekovský význam. Čili jsou součástí naší audiovizuální kultury dneška a jak asi sami víme, jsou součástí jakýkoliv výchovy, včetně té didaktiky, o tom, jak dneska hry navigujou, jakým způsobem hry vlastně dneska předávají informace svým uživatelům, tak to je něco, co je dobrý začít reflektovat, protože se dějou fakt otřesné věci. Takže i do té kritické sféry her je dobrý přispívat, protože třeba na našem území se vůbec akademická debata o hrách nevede. Pokud jo, tak je to něco, co je trochu na sílu a je to samozřejmě škoda. A na obecné úrovni se o hrách baví pouze tak, jak se o něm baví mainstreamová herní média, čili wow, teď se budeme těšit na to, co vyjde příští týden a ono to bude dobrý, protože si myslíme, že to bude dobrý. Čili že tam žádná konzistence není, takže očekáváme od našeho pracoviště, že budeme schopni publikovat, můžete to zkusit sami ověřit na té stránce atelierduchu.com, po případě na fakultním webu, je to všechno propojené dohromady. Já si myslím, že se o tom dá mluvit samozřejmě dlouho, asi protože to je nový, asi protože to je nějakým způsobem jako frekventovaný v tuhle chvíli, má to tu svoji periodu nahoře. Než to spadne zase dolů, tak to samozřejmě frekventovaný bude. Ale chtěl bych to uzavřít tím, že hry jsou jednoduše velký téma pro nás. Já si skoro myslím, že bych teď už vytvořil nějaký kratinký prostor pro dotaz. Pokud ten dotaz nebude, tak budu prostě pokračovat dál. Pokud ten dotaz bude, tak je samozřejmě jedině vítán. Takže jestli vás můžu poprosit o jakýkoliv dotaz směrem k nám. Té Vojtové diskuze, nebo z toho jeho příspěvku bych měl dotaz. Ty jsi mluvil o nějakém zpoždění té akademické sféry směrem k tomu vývoji v tom herním průmyslu. Jak víme, Brno je jakousi mekou herního průmyslu a
ale v podobném období jako ateliér na FAMU vzniklo nějaké pracoviště na FAMU, jestli se nepletu, a vnímáš to jako prostor ke spolupráci, nebo spolupracujete nějak, nebo zatím o sobě příliš nevíte, vnímáš to jako nějakou příležitost k rozvoji? To je asi můj dotaz. Tak samozřejmě, vzhledem k tomu, že třeba ta brněnská zkušenost je taková, že se ten brněnský prostor v podstatě nevnímá jako konkurence, tak ani k FAMU nepřistupujeme tak, že bychom se s nima chtěli něco přetahovat. Rozdíl je primárně v tom, že otvírají magisterský obor a věnují se pouze hernímu designu, čili je to už vybraný videoherní segment, na rozdíl od našeho pracoviště, kde jsme schopni se zabývat něčím, čím se videohry primárně nezabývají, a to je ty hry abstrahovat. Takže já si myslím, že bude hodně úrovní, kde se ty pracoviště nepolezou do zelí, a bude tím pádem velký prostor na to sdílet navzájem stáže a podobné věci. K těm stážím můžu říct to, že třeba tady to naše pracoviště na Fakultě výtvarných umění má stáže právě s brněnskýma firmama. Už jsme tam poslali několik studentů. Byla to samozřejmě jako zajímavá věc pro obě ty strany, protože něco takového se řeší hlavně ze zahraničí. Takže pro nás to samozřejmě zajímavý je, ale když jsem to nakous nějakou tu segmentaci, tak právě tím, že my ty hry řešíme jako jedno velký téma, tak se to samozřejmě týká i tady té konference z toho úhlu pohledu vzdělávání, protože existují modely, kdy se například herní principy nebo herní mechaniky, nechci říct přímo třeba herní dynamiky nebo tady ty pojmy, které už dneska existují, jsou pojmenovaný a teoreticky uchycený, se objevují třeba v tom, když někdo utváří rozvrhy a podobné věci. Čili jdu z nějakého bodu z bodu A do bodu B a nějakým způsobem mě to odmyká nějakou další trasu. Samozřejmě říkám to úplně školácky, ale musíme si představit, že hlavní část videoher tvoří systém odměn a člověk je vychovaný systémem odměn. Čili že všechny tady ty segmenty, když se na ně dokážeme dívat aspoň trochu s nadhledem, nebo aspoň trochu v nějakém širším kontextu, což je třeba výtvarné umění, nebo vlastně vůbec jako ta umělecká sféra obecně, tak bychom měli být schopni do té audiovizuální kultury přispět nějakým opravdu aktuálním diskurzem, který je schopen komunikovat s tou nadcházející generací na základě takové komunikace, která už se je vychovala. A to neznamená, že ta komunikace je hloupá, to neznamená, že ty lidi jsou omezený tím, že koukají někde neustále do mobilu. To v podstatě jenom znamená, že se nesetkali s jiným a nebo atraktivnějším polem působnosti, kde by mohli buď aplikovat nebo komunikovat. Můžu to uzavřít tím, že jednoduše není lepší nástroj na to zlepšení komunikace, než je týmová práce. Děkuji za odpověď. Já mám ještě jeden dotaz. Co je pro vás ideální uchazeč? To jako hledáte, vím, že máte velké kvantum zájemců o studium, ale co vy pak vlastně vyhledáváte jako nějaká specifická dispozice? Tak je právě pro nás je hrozně důležitý, aby člověk chápal, že hrát hry neznamená dělat hry. Že to je vlastně ta nejtěžší cesta, kterou může člověk urazit. Čili to je největší vzorek našich uchazečů, čili největší vzorek našich uchazečů je na omylu. Nicméně, vzhledem k tomu, že jsme stále na půdě Fakulty výtvarných umění, tak pořád rozhodujou vlastně ty být, nebo když řeknu na něco, na co sám nevěřím, tak v podstatě stále rozhoduje nějaký typ talentu. A teď, abych trošku upřesnil, proč na to nevěřím, tak spíš věřím, že je nějakým způsobem ukotvená fakt duchovně ta práce a je to poznat ať už z toho vizuálního zpracování nebo z toho obsahu, nebo jednoduše z toho, jak ten člověk je schopen tu svoji exekutivu té práce udělat. Je nespornou výhodou, když jsou schopni uchazeči odbavit si svoji technologickou část práce. To znamená, když máme uchazeče, který mají plné portfolio vlastně malby
oproti uchazečům, který mají několik herních prototypů, tak se to opravdu velmi těžko posuzuje. Ale zatím se nám třeba stalo, že jsme měli uchazečku, která odevzdala prostě na přijímací řízení 10 akvarelů a bylo to prostě tak silný, že nebyl způsob vlastně, jak to schodit, jo, na základě toho, že nemá žádný videoherní zkušenosti. A když se na to podívám teď po 3 letech, protože u nás 3 roky také z toho najednou jako studentka, která má hotový 2 skvělé deskové hry a není to vůbec žádný problém. Jo. To, že se technologie třeba úplně nežene, tak to mi taky ne. Vlastně, jo. Čili, že neexistuje univerzální uchazeč. Je tady určitá výhoda, když má uchazeč technologický zázemí, samozřejmě, protože může nám demonstrovat svůj prototyp, ale pak, když umí dobře zpracovat svou designovou hypotézu, tak to jde i na papíře. Herní designér se vystačí rok na papíře. Dobrý den, já za sebe budu vlastně mluvit asi o věcech, které jsou často samozřejmé, ale na které se mi stává, že zapomenu v chvatu těch běžných věcí v tom provozu běžného učení, ale přesto si myslím, že bych je měl mít bedlivě na paměti s každou vteřinu. Můj příspěvek se jmenuje Já učitel s otazníkem, který vlastně je za tou rolí, kterou mám vykonávat, jo. A ve své anotaci na jejím konci říkám, že se opírám o přesvědčení, že umění existuje. Jo? Takže je to jakýsi můj pevný bod ve smíru, jo? Že vlastně, s kterým sice nehýbu, ale přesto mi to pomáhá v jakési orientaci. Ve své podstatě jde snad o nějakou, doufám, že upřímnou víru, v to, že to umění existuje a v té víře věřím i v to, že umění je jakousi možností postihnout něco z pravdy či z Boha, pokud ho máme, a dává nám možnost k naplnění našeho lidství, ke kterému nestačí jenom být fyzicky uspokojené fyzické potřeby, duševně se cítit jaksi v pohodě, ale je tady jakási pro mě nezbytná a velmi podstatná složka té duchovní části nebo jakýsi duchovní rozměr člověka. Zároveň se ale musím přiznat k tomu, že vlastně, že samo umění jako téma na fakultě umění, na které učím, že na něho zapomínám, že vlastně si v podstatě velmi málo kdy říkáme, co to je, nebo o co v něm jde, jo. I když vlastně samo by mělo být jakýmsi smyslem a cílem, ale a jak jsem říkal, ve své učící praxi ho zanedbávám, možná až příliš a možná je to jenom z jakéhosi strachu, že mám jakousi zkušenost s nadužíváním a vyprazňováním pojmů a chci se toho vyvarovat. Ale to vyprazňování je spíš jenom to, že špatně mluvím a říkám, že vlastně ten původní zápal, který by to slovo mělo nést a měl by být asi i cítit z toho, kdo to říká, se někam vytratil a ze slova se stalo jenom něco, co má k něčemu odkazovat, a zatím spíš duní prázdnota. A toto špatné vyřčení nebo špatné používání je jako vlastně jenom osobní záležitostí. Jo? Jak jsem tedy naznačil, jsem ukotven v jakémsi nekonečnu, nebo myslím si, nebo chtěl bych být ukotven, a toto pouto, ač právě protože je tak vzdálené, se samo rozhodně nechová úplně vypočítatelně. Samozřejmě nás nezbavuje otázek, nezbavuje nás pochybností a možná vlastně ani nejde o pouto nebo jakési lano kotvy, ale o nějakou ostrunu, která potřebuje jakési přesné napětí, aby měla ten správný tón. Určitě se dá přetáhnout, může prasknout, může se tedy zcela ztratit, nebo může se třeba i přeladit. A
A teď vlastně, abych se z té vzdálenosti zase vrátil, tak se vrátím zpátky na instituci své školy, Fakulty umění, jejíž, kde mým úkolem, nebo vlastně mého zaměstnavatele, abych řekl, že to není jenom něco, ale zároveň je to zaměstnavatel, od kterého čerpám peníze vlastně, což je taky jakýsi faktor, který do toho promlouvá. A úkolem této instituce je vlastně to umění učit nebo pěstovat nebo vytvářet mu jakýsi prostor. I když vlastně z toho nekonečného úkolu si bereme na naší části tu menší část, protože jsem z fakult výtvarné části Fakulty umění a Fakulta umění Ostravské univerzity má to specifikum, že má i svou hudební část, takže se skládá ze dvou jakýchsi pilířů. Takže máme i tam tu hudební, pardon, já vždycky se vzdálím svému textu a pak se k němu snažím klopotně vracet a najít se, kde jsem přestal, tak se ho budu snažit lépe držet. Je to, učit umění je možná něco jako učit vědět, tudíž takový obecný termín a je to, a možná je to jakési synonymum učení, jakési svobodě vyjádření jazykem umění. No. Tedy hlavním cílem té instituce by mohlo být snad jen jaké vytvářet podmínky k tomu, aby se tomu umění dařilo, či možná se dařilo jenom cestám k němu, že by to možná stačilo jenom tak, že se bude garantovat ta svoboda, ta nezměrná svoboda toho pole možností. Jo, vlastně. Což by bylo sice krásné a leckdo by si přál v takových podmínkách být a pracovat a mít garantováno třeba ten příjem a svobodně tvořit. Ale je zřejmé, že vlastně z principu věci, z principu instituce, z principu jakési permanentní lidské touhy něco postihovat nebo poutat svět vlastním rámcem, to vede k tomu, že vlastně musíme sami v sobě i třeba naven čelit jakýmsi tendencím, které převádějí naši práci nebo dokonce i samo umění na jakési kvantifikovatelné veličiny. Jo. Protože tyto kvantifikovatelné veličiny jsou právě ty, přes které se sypou peníze do našich rozpočtů nebo do rozpočtů našich alma mater. A ty pak své reprezentanty víceméně přestávají milovat láskou bezvýhradnou. A tyto reprezentanty věd a umění mají rádi jaksi podmínečně nebo podmíněně za to, co oni jim přinesou tak trochu navíc. Jo. A nebo někdy, což je ta horší varianta, ke které jsou možná patrné taky jisté tendence, za to, co ne přinesou navíc, ale za to, co ještě hůř, jako lépe vykážou. Jo, vlastně. Protože je asi zřejmé, že každá vytvořená metrika má jakési tendence na chování, má vliv na chování lidí. Samotné to nejdůležitější a podstatné, to samoučení, které je jakousi má být jakousi bazální samozřejmostí, se stává jakýmsi až otloukánkem toho množství dalších potřebných, nezbytných aktivit a vedlejších činností, které sytí právě tyto důležité finanční zdroje, bez kterých snad ani ony instituce nemohou přežít. Jakoby z toho základního fundusu nepřežívají, proto je potřeba dělat i spoustu jiných věcí. Zvlášť třeba vzhledem ke stále posouvaným standardům jakýchsi potřeb na všechno, co potřebujeme k tomu, abychom mohli učit, nebo co je od nás očekáváno ze strany studentů.
i vlastně k nám se potom touto cestou dere jakési nebezpečí ztráty morálního rozměru naší práce. Ona si morální rozměr práce se obecně vytrácí. Leckde se vytratil dřív, leckde se ztrácí později, ale myslím, že by nebylo dobré na něho zapomínat. S tím přichází jakási ztráta svobody, jo? Protože začíná to být někdo jiný, komu máme sloužit. Přichází ztráta jakéhosi rozměru vzdělanostního, kulturního a duševního také. Jo? Ve své práci my jako učitelé, nebo samozřejmě i naši studenti, tam, kam chodíme, máme řešit jakýsi dialog nebo vztah hlubokého osobního vnitřního prožitku s jakýmsi vyšším transcendentálním řádem. Použiju těžkých slov, doufám, že se vyvarují patosu. A má jít o jakési hledání výrazu lidské účasti vlastně na tomto řádu, lidské účasti na něm. Tedy dochází k jakémusi mísení transcendentálního a osobního ve velké spoustě osobních proporcí každého zúčastněného, kdo se na tomto podílí. Přesto ale stále více řešíme vlastně jakési jen osobní záležitosti. Jen jakousi osobní záležitosti, které přináší jakási zásadní změna proporce, ve které se stává měřítkem všech věcí to jen moje já, jo, vlastně. Moje já se stává měřítkem všech věcí bez ohledu na jakékoliv jiné vyšší možnosti a cíle. A to je velmi omezující a samozřejmě i omezený přístup. A zároveň je to i přístup skoro jakoby bezhraniční, jako něco, co by mohlo vést k tekutosti světa. Protože hranice, které jsou leckdy vznikají, vlastně jsou dány zvenku nebo vznikají z interakcí s něčím mimo mne, jsou i takto dávány a často jsou i dál, než jsou vlastně moje vlastní osobní limity. Tudíž se s tou hranicí ani nepotkám z důvodu mé vlastní nevědomosti. Jako svůj úkol, teda učitelem, vnímám, což jsem tedy rozhodně v počátku tak nečinil a myslel jsem, že ta svoboda, z které pochází zápal, je zcela jasná a samozřejmá. Svůj úkol vnímám snad právě i s plným vědomím toho respektu k té svobodě a k těm přesahujícím cílům právě ve stanovování hranic. Jo? Jako něčeho důležitého, s čím se kdokoliv, kdo se s tou hranicí potká, než kvůli střetne, může s ní a na poměření s ní vlastně prověřit svou sílu. Vůči ní se může vymezit libovolným způsobem a zároveň pomoci vlastně komukoliv i sobě vlastně k tomu se lépe poznat se lépe sebe i svět. A může na nich osvědčit kdokoliv vlastně, ne, včetně zadávajícího, sílu a hlavně vlastně sílu svého myšlení, jo, které samo o sobě je jakýmsi tvůrčím aktem, který je vždy velmi osobní, vždy nakládá s poznaným a osvojeným, vlastně pracuje s celou mou vnitřní intencí. A zvláště v umění, které dává vzniknout jakýmsi novým entitám, na rozdíl třeba od vědy,
a na rozdíl od vědy má své jakési vlastní pravidla a zákony, které jsou pro ostatní mnohdy neznámé, mnohdy ani nesrozumitelné a nepoznané, ale z jakési zase lidské potřeby se snažíme věcem porozumět a vznik a cokoliv interpretovat. A leckdy špatně, jo, to je samozřejmě věcí zcela samozřejmou. A mnohé z výsledky tohoto druhu přemýšlení jsou někdy sami o sobě natolik silné a ne vždy z toho, že jsou určovány z pozice jakési, nebo řečeny z pozice jakési síly, protože leckdy i silně rezonují vlastně s prostředím, do kterého dopadají. A tyhle silné zprávy utvářejí často jakýsi rámec, ve kterém pak můžeme hledat jakési bezpečí a často i rozumění nebo porozumění a sdílení. V určité fázi toho procesu vzdělávání nebo edukace je toto i nebývale důležitou částí, ale je to část, která je potřeba překonat. Protože tento rámec se nesmí stát jakýmsi vehiklem, dopravním prostředkem nebo prostředníkem či nástrojem. Jeho hranice, jeho obsah nesmí nikdy nějak zatuhnout a zrigidnět, musí zůstat permanentně živý. Jako, nevím, jestli jako schengenský prostor nebo jako buňka se svou jako pružnou buňkou, membránou, přes kterou permanentně probíhá nějaká další výměna potřebného a důležitého. Tedy musí zůstat prostupný, otevřený, aby docházelo k té výměně s okolím. Abychom nakonec jako ti, kteří mají asi největší moc mluvit a určovat něco na svých institucích, abychom nestratili schopnost poznat to velké ono, i tam, kde my bychom to nikdy nehledali a taky možná ani nenašli. Jo. Proces učení je zřejmé, možná jsem to asi zmiňoval, že generuje jakési chyby, ale nesmí připouštět lži, které často vzejdou buď z nějaké intelektuální lenosti či z únavy, protože zmíněný zápal vede k vyhoření, pokud se nepřikládá. A naše instituce, které jsou právě i jakýmsi zdrojem moci a výlučnosti nebo jakéhosi výlučného postavení, rozhodně nejsou jakýmsi většími nositeli nároku na nějakou pravdu. Jen vlastně mají jakýsi silnější hlas a proto o to větší zodpovědnost. Protože utváří ono formující pole, které je mocným nástrojem a proto je potřeba, aby bylo už od počátku nadáno jakýmsi dobrým záměrem. A to je záměr, který je sám vedený úctou, jež je schopna vidět člověka takový, jaký je, a uvědomovat si jeho jedinečnost, poskytnout a dát mu svobodu, ale s ní i důvěru, aby se vyvíjel přesně svou vlastní cestou. Takže já vám děkuji za pozornost a tímto končím svůj příspěvek. Tak a teď je prostor pro dotazy, jestli někdo. Já jsem se přihlásil sám a dovolím si teda jenom, jestli byste mohl krátce, ale zkusit říct nějaký praktický příklad toho,
Jak vy vlastně s tím étosem myslíte, a to bez hodnocení, jo? Že nemusíte být, jestli to je správně, nebo, ale jak vy vlastně se pokoušíte úplně prakticky s těma studentama pracovat, aby jste třeba zrovna tu etickou rovinu jim nějak předložil, nebo jak s tím pracujete? Doufám, že mi rozumíte, pardon. Ne, já doufám, že rozumím a zároveň jsem si vědom, jak jako přemýšlet na nějakým konkrétním případem, že vlastně nevím, jestli tím konkrétním případem a můžu k tomu využít jako něco, asi tomu nebudu říkat metafora, ale spíš mám pocit, že je za mě je optimální, když student i třeba s pomocí svého učitele vystoupá a dohlédne dál než on, jo, vlastně, že ten, jestli ten učitel má být jako někým, kdo jako má rozšiřovat prostor nebo lehce urychlovat něco, co by se třeba stejně stalo později. Jo? Takže ta role z mé strany by měla být za mne nebo tak víceméně služebná. Jo? Je vlastně, takže učitel, jestli má být žebříkem nebo otvíračem dveří nebo někým vlastně, kdo si zároveň ale neklade jakýkoliv nárok, jo, vlastně, tady k tomu. A v tom, jak vidí, nebo jak, nevím, jestli je to způsob jakéhosi dávání, zároveň je schopen vlastně, pokud to teda tak můžu říct, to sám nevím teďka, vlastně je schopen jako to odražené jako vnímat, akceptovat, i když v tom nemůže třeba zrovna nic poznat. Takže já nevím. Takže asi jsem úplně neodpověděl správně. Rozhodně jsem nepoužil žádný praktický příklad a ani nevím úplně, jestli bych ho byl schopen takhle říct, protože to vržení dopadá do tak složitého procesu, že tak, jak se mi to vrátí, to nejsem schopen vlastně ani poznat vlastně. Takže by to chtělo spíš někoho jakoby zvenku, nebo kdo by tomu třeba rozuměl lépe, jo, vlastně. Takže pardon za ten šmodrchanec. Dobrý den všem ve spolek. Moc děkujeme za přizvání na tuto konferenci. Já ještě představím kolegu Ondřeje Durčáka, doktoranda a zároveň pedagoga. A úplně na úvod, na závěr tohoto úvodu velké poděkování Michalu Kalhousovi za to, co řekl. A velká přímluva, pokud to bude jenom trochu možné, ono to zaznělo v některém tom úvodním příspěvku, že takovéto konference, výměny, diskuze by mohly být častější, protože se přiznám, že se cítíme tak trošku osamocení a zacyklení v ten svůj způsob nahlížení na výuku, na celý ten proces umělecké tvorby nebo celého toho systému. Takže ještě jedno poděkování a výzva a prosba, zda by se toto nemohlo odehrávat častěji, samozřejmě tváří v tvář a možná i s nějakými výstupy. Takže tolik úplně na úvod a jestli dovolíte, já trošku změním ten postup s tím, že budeme promítat. Takže já nevím, jestli tam vidíte teďka něco. Teďka to tady přepneme. Vteřinku. Je to taková krátká vstupní prezentace na téma příspěvku, který jste si už mohli přečíst. A jedná se... Pardon, jenom, pana kolegu, přeruším. Jenom jestli můžu poprosit někoho, kdo by potvrdil, že vidíte teďka tu prezentaci, ať si to... Dobře, děkujeme. Vidíte, výborně, děkujeme. Tady to můžeme snížit vlastně. Tak. To už jsme zpátky, jo. Já se, ten příspěvek můj spočívá v tom, že se domnívám, a tady v tom navazuji na Michala Kalhouse, že ta
výuka umění je zároveň velká zodpovědnost, protože spatřuji, že vlastně umění, spiritualita a etika jsou tři základní pilíře pro to, aby umění vůbec mohlo vzniknout, aby mohlo s někým hovořit právě na té bázi pravdivosti, skutečnosti a rychlého zásadního průniku do těch, kteří jej vnímají nebo se jej pokouší s ním vést nějaký dialog. Jenom pár slov o Institutu tvůrčí fotografie. Shodou okolností institut v letošním roce slaví 30 let své existence, takže ta reflexe a zabývání se tím, kam směřuje, co vytvořila, jaké jsou jeho výstupy, je na místě. Institut realizuje, jenom pro informaci, všechny stupně vysokoškolského studia až po habilitační a profesorské řízení, na což jsme patřičně pyšní. Je s tím spojena samozřejmě celá řada nejrůznějších otázek, ale to jsou drobnosti a právě témata na spíš konferenci většího typu. Takže toto je ukázka nejen vizuální, ale také informační, kdy můžeme konstatovat, co řadu lidí šokuje, že máme 225 studentů, z toho velká část zahraničních a vyučuje na škole 10 kmenových, 9 externích pedagogů a ti jsou ještě doplněni hosty, které pravidelně zveme na naše setkávání. My jsme kombinované studium, což je taky mnohdy pojímáno, ale už ne tak silně jako zpočátku s velkým otazníkem, kdy se domníváme, že to je naprosto adekvátní a rovnoprávná forma s denním studiem, opět lze o tom diskutovat, ale zkušenost nám říká, že a výsledky, že kombinovaná forma studia není méně cenná než ty ostatní. To, co je tady zvýrazněno a myslím si, že by mělo fungovat mnohem více, a tady s kolegou jsme právě slyšeli třetí role poslání univerzity a já si myslím, tak jak do vysokoškolského prostoru vnikají nové požadavky a nová sousloví a nové formální tendence směřování, tak si myslím, že ta třetí role je nesmírně důležitá, zvláště u umění, kdy ona tam je implicitně do toho vlastně vsunuta, protože jakákoliv výstavní činnost, jakékoliv prezentace se týkají právě toho, té třetí role. Jenom malinká ta ukázka, že ta participace a spolupráce je velmi důležitá, ale zase bych se přikláněl k tomu, ne ta formální, to znamená, že máme potvrzené nějaké dokumenty o tom, že máme smlouvy s různými školami a institucemi, ale především ta fakticko-fyzická v kontaktu se studenty, s pedagogy, s novým prostředím a podobně, čili velká přímluva za to. Institut tvůrčí fotografie v rámci své pedagogické, vědecké a umělecké činnosti, protože to jsou takové zase troj jediné důležité momenty poslání této instituce, je kromě výstav také vědecká, zdá se, že to není ani možné, ale je. A my praktikujeme prostřednictvím diplomových, bakalářských a doktorských prací, kdy studenti se zabývají nejen historiografií, nejen filmografií, historii fotografie, ale také dalšími souvztažnými tématy, které fotografie přináší a rezonuje. Já bych právě chtěl ukázat v krátkosti jenom tu strukturu v uvozovkách doprovodných předmětů, protože kromě té hlavní náplně, to znamená provoz fotografie, provoz umění nebo fotografického dění, počínaje vznikem fotografie nejrůznějších ve všech podstatě žánrech, přes výstavní činnost, publikační činnost, tak jsou zde zařazeny předměty ne proto, aby to vypadalo, že to je vysokoškolské studium, ale protože konkrétně teď budu mluvit já sám za sebe, jsem přesvědčen o tom, že fotografie kromě své emocionální stránky má také informační, informativní a my velmi často přehlížíme za účelem atraktivity a výstavní činnosti, že se mnohdy řadí fotografie, které jsou
atraktivní nebo sledují umělecké trendy, ale zapomínáme na to a málo pracujeme s tou informační hodnotou. Takže do celého programu byly zařazeny takové předměty, jako jsou základy sociologie, psychologie umění, vizuální sociologie, kritika ve fotografii, narace ve fotografii. Znovu opakuji, někomu by se to zdálo, že to jsou přívažky nebo jenom jakési doplňky. Já jsem přesvědčen o tom, že to má velký smysl. A zvláště z mého pohledu sociologie nebo vizuální sociologie, která v českém prostředí není příliš rozvinutá, ale když se podíváte do polského prostoru, tak zjistíte, že vlastně vizuální sociologie je jeden z dominantních předmětů nejen v oblasti fotografie. Takže my vycházíme jen z historických publikací a historických fotografií, ale opíráme se také o práce současných studentů nebo publikací, které vycházejí na českém knižním trhu. A myslíme si, že to jsou věci, které nejen přinášejí a rozšířují pohled studenta, ale také opět se odkazují na Michala Kalhouse, které kultivují. To slovo kultivace bych nadřadil ještě nad veškeré vzdělávací aktivity a aktivity, které souvisí s profesním vzděláváním, protože v případě, že vzdělání nepadne na úrodnou půdu kultivovaného člověka, pak si kladu otázku, jaký má smysl a jakým způsobem může ovlivňovat vlastně i sekundárně to publikum. Tady je jenom ukázka těch publikací, které vycházejí v Polsku, na univerzitách v Poznani, ve Wroclawi a tak dále. Teď jenom konkrétní malinkatá ukázka toho, jakým způsobem se v rámci vizuální sociologie pracuje s fotografiemi, které již byly vytvořeny. Protože my tu sociologii neaplikujeme jakožto akademickou disciplínu, ale jako osobní interpretaci a rozšíření kvalit člověka při náhledu na svět, který nás obklopuje. Čili to je ukázka vlevo z roku 1890 něco a o 100 let později, to znamená tím, že člověk se dožívá 100 let, v dnešní době už celkem bez problému, pokud jej nezasáhne nemoc, tak vidíme, že v takovém místě se narodil a v takovém umře. Čili co víc, úplně stejné dvě komparativní fotografie, které jsou mnohem víc než nějaké stati v sociologických publikacích, protože vlevo vidíme, že to byl prostor pro setkávání, pro chůzi, jiný způsob odžívání života než ten vpravo. Studenty vedeme k tomu, aby pracovali na nejrůznějších projektech, jako je třeba jeden z prvních projektů na institutu z roku 94-95, kdy studenti vyrazili do terénu a zde fotografovali dlouhodobě podotýkám, se pozice ne pozorovatele, turisty nebo vetřelce, ale naopak jako člověka, který se infiltroval například do této rodiny, kde bydlel 14 dnů, dokonce jí málem oženili. To znamená, že jsou to osobní zkušenosti, takže tito lidé nefotografují fotografové povrch, ale vycházejí zevnitř a z hlubokého poznání. Pokoušíme se dělat konference, pokud to je jenom trošku možné. Z té první konference vzešel tento sborník, do kterého se zapojili i jiné instituce, i jiní fotografové, kteří se zabývají tím přesahem, fotografickým přesahem. Tady je práce Ondřeje Durčaka, kolegy, který sedí vedle mě, o Ostravě, o mizející Ostravě, kterou dokumentuje dlouhou dobu, ještě předtím, než začal studovat na institutu. Takže to jsou všechno informace nejen na prostředí, architekturu, životní styl, ale také na to, co mizí a co přichází. Když kladu studentům otázku, kdo jsou tady tito dva pánové, zvláště vlevo, tak řada současných studentů vůbec neví a netuší, že existovala něco jako uniforma vojáka základní služby. No a to je projekt další, kterého si vážíme, který putoval celou Evropou, Jana Langera, Století Češi, protože tady nejde pouze o tu tradiční komparativní fotografii mladé ženy a ženy, která má 100 let, a on se jich mimo jiné ptal, co bylo nejdůležitější v jejich životě. Čili otázka, která se zdá zdánlivě zbytečná, protože tak nějak
tušíme, že ta paní řekla, že nejdůležitější v životě byly děti, postavení domů a zájezd do Bulharska, ale tato paní odpověděla, že nejdůležitější a nejsilnější vzpomínka, na kterou si vzpomíná, bylo, když šla kolem rozkvetlého obilného pole, vzduch voněl a ona si zpívala. A to je tak zásadní sdělení, že najednou ti studenti si uvědomí, že to očekávání nebo ty hodnoty, které jsou nám podsouvány nebo je dokonce přijmeme, co je všechno důležité, že to tak vůbec nemusí být. No a ještě pár ukázek Arkadiuše Goli, polského studenta, který z okolností dnes bude dělat doktorát. Člověk, který 20 let se intenzivně věnuje výzkumu, obrazovému výzkumu místě, kde byli, to je Horní Slezsko, všechny ty proměny, protože šachty, hutě, stejně jako na Ostravsku, zmizely a on se zabývá těma lidma, tím prostředím, jakým způsobem žijí, jaké jsou jejich nejen životní osudy, ale perspektiva a podobně. No a blížíme se úplně ke konci, protože to je zase jeden z termínů gentrifikace Mateuše Torbuse, který se týká i českých podmínek, například těch atraktivních turistických, jako Český Krumlov Praha, že centrum přestává obývat normální člověk, že developeři vykupují jejich atraktivní byty a dělají z nich nejrůznější penziony a podobně. A to je takový nesmírně sympatický projekt, který ukazuje na jedné straně ten zabydlený poetický prostor a na druhé straně už vyklizený s tím, že tam zůstávají jakési relikty archeologické po původních obyvatelích, kteří tam žili. Já se omlouvám, že to bylo takovým letem světem, ale do 10 minut nebylo možno vsunout nic jiného. To znamená, že to je spíš jenom takové motivační upozornění na to, že nejen dotyčný předmět, který je jakoby stěžejní pro dané studium, může být obohacením pro samotného studenta a pedagoga, ale že je to vlastně vzájemná interakce, která přes ten zvolený předmět, ať je to psychologie, sociologie a tak dále, má smysl. Děkuji za pozornost. Ale já si teda dovolím se taky ještě zeptat. Vy jste mluvil o jako důležité části svých činností, nebo vašich činností, teď nemyslím jenom vás osobně, jako o výzkumu. A chci se zeptat, jaký je postoj vaší instituce k principům výzkumu uměním a případně jaký je třeba vlastně pohled vaší instituce na tady tu problematiku. Dneska vypadá to jako aktuální, i když já si myslím, že to je věc, která je dlouhodobá a není to nic nového pro nás, jenom je to nějaký terminologický posun v tom, jak bychom mohli vnímat také svou práci. Tak mě zajímá váš postoj. Já vám děkuji za tento dotaz, nicméně se omlouvám za to, že odpovím pouze sám za sebe. Já v tom spatřuji nesmírně nejen tu třetí roli důležitou, ale také to, že jsem přesvědčen o tom, že umění má být přínosem pro dotyčného jedince. To znamená, student by neměl plnit zadání a úkoly, které jsou mu uděleny systémem studia a jednotlivými pedagogy, ale že by vlastně ten výzkum uměním by měl mít personální rozměr. Já to znovu uvedu na Ondřeji Durčákovi, který s tím, že žije v Ostravě a dlouho leta 20 let nebo já nevím 15 let se zabývá svým prostředím, tak si myslím, že to jednak zakotvuje jeho v tomto světě. Za druhé může získávat přesně ten pocit, který v dnešní době už vypadá jako archaický, to znamená domova, a to na základě hluboké znalosti toho prostředí. Takže já to beru, že to má velký význam nejen pro společnost, třeba regionální, to je jedno, pro instituci, pro pedagogy, ale především pro toho studenta. Já vás zdravím ze Zlína, který, jak jsem pochopil i na základě těch předcházejících příkladů, je asi mnohem jiný, mnohem odlišný a vlastně já teďka dám sdílet svoji prezentaci. A vlastně pro mě samotného, když jsem do Zlína na Univerzitu Tomáše Bati
před několika lety přicházel, protože jsem vystudoval v Brně na filozofické fakultě, tak vlastně mě překvapila určitá jedna věc, že se o té škole hovoří, o univerzitě, ale také jejich fakultách, jako o podnikatelské univerzitě a že tento aspekt má být vlastně jaksi respektován nebo reflektován v celé té šíři vlastně její působnosti. A vlastně letos, když jsem dopisoval svou disertační práci o Zlínské škole umění, která působila ve Zlíně ve 40. letech, tak jsem vlastně znova nad tím přemýšlel, znova jsem přemýšlel vlastně, čím ten Zlín je takhle specifický, jaké klade vůbec nároky nebo kladl v minulosti na uměleckou produkci a vlastně, a k tomu se dostanu, jaký charakter a dost odlišný charakter má vlastně Fakulta multimediálních komunikací proti ostatním uměleckým školám. Můžeme to už uvést tady tím citátem Tomáše Bati o umění. Tomáše Bati tedy zakladatelem moderního Zlína, který tedy z toho téměř 4000ového městečka nebo vesnice na počátku 20. století vybudoval během 30 let desetinásobné město, takový jako melting pot různých lidí, a kteří se tam sjížděli a vlastně jeho vztah k umění bych řekl, že je dost přetrvávající možná ve Zlíně i dnes. Je to dost utilitaristický pohled a možná se reflektuje i vlastně v té organizaci naší fakulty. Takže tady jenom krátce, ach, umělci by také mohli přinášet i sobě i jiný materiální užitek, kdyby jen skutečně se pouštěli do problémů, kdyby si ukládali úkoly, při kterých je ještě co řešiti. Malují stále jen les, nebe, moře. Tady už není problémů, ty už jsou dávno rozřešeny. Hledám malíře, který by dokázal hezky, roztomile a účinně namalovat člověka, který má radost ze svých nových bod. Tedy řekněme něco takového. Za Tomáše Bati nicméně umělecká škola ve Zlíně nevznikla, ale můžeme říct, že tady tento pohled se jaksi potom přetavil i ve školu umění, která byla založena jeho nevlastním bratrem Janem Antonínem. Otevřela se vlastně po pár dní po vypuknutí druhé světové války. Trošku je to vlastně takový dobový paradox, celá ta její existence. Tady ještě pár citátů možná, které nám uvedou tu problematiku zlínského prostředí, jak popisuje Jan Antonín Baťa tu školu umění. Škola je pojata neobyčejně zručně, za poměrně malé školné dostanou tu žáci možnost školení. Ono jenom k tomu je potřeba doplnit to, že ti žáci tehdy, když se chtěli učit umění, tak museli půl dne pracovat v Baťových továrnách, potom tedy v ateliérech školy, čím si na své vlastně působení potom nebo školení vydělávali dostatek peněz. No a tady potom jsou značeny další ambice, které tehdy měly. A tady ještě dobová kritika ředitele Františka Kadlece, architekta, který stanul v čele školy umění a dal jí vlastně takovou dost pragmatickou náplň. A on vlastně v tom komentáři pro školu umění uvádí, že ty umělecké školy, které tehdy fungovaly, většinou přijmouli žáka a dovedli ho až tam, že mu dali do kapsy vysvědčení, v poslední době diplom, pasují ho na mistra svobodného umění a už se nestarají o to, co opravdu umí, kde a jak se jí mladý člověk ztratí. Nemá evidenci o tom, jak se živí, co uplatní z toho, jak mu zkultivovala surovinu jeho nadání. Tento stav nutí provést reformu uměleckého školství. No a ještě poslední citát Jana Antonína Bati, který nám vlastně definuje, jaké byly počátky uměleckého školství ve Zlíně, tedy na konci 30. a pak 40. let. A on říká, že ta škola umění nechť tedy předstihne ty ostatní školy v tom, že bude vychovávat i své žáky nikoli jenom k výlučnému pojímání krásy jako předmětu duchovního, a naopak má jim vštípit do srdcí, že zde studují proto, aby se nejenom sami nestali osobnostmi hospodářsky bezradnými, ale naopak, aby uměli svým uměním a prací živití jiné. Takže slova tady kapitalisty Bati, ale důležitá vlastně věc, která tímto vším prochází a můžeme říct, že je jakýmsi spojovníkem i dodnes. Tedy vlastně snahou hledání jakéhosi
kompromisů nebo možná spíše styčných bodů mezi tím uměleckým školením, uměleckou praxí a zároveň vlastně hledání cesty ke spolupráci, ať už v průmyslu nebo jiných oborech této činnosti. Takže tady aspoň pro ilustraci některé z fotografií z té doby, kdy se studenti věnovali nejenom volnému umění, ale právě těm různým formám užitého umění nebo toho, co bychom dneska nazvali designem. Věnovali se také oblasti výstavnictví a řekněme různým oborům, které souvisely vlastně s tou řekněme baťovskou výrobou. A tady potom ještě nějaké obory návrhářství. Studenti byli taky zapojeni do té spolupráce a praxe při přípravách zlínských salonů a při přípravách vlastních výstav, takže měli možnost ty teoreticky získané zkušenosti si potom ověřit v praxi a možná je upevnit, prohloubit. Dokonce měli i tehdy, na konci roku 1943, otevřeli školní výstavní místnost, která zároveň sloužila jako prodejna. Jedna z nich byla ve škole, druhá na Zlínském náměstí. Tady ještě pohled dovnitř, kde měli vlastně možnosti studenti se takhle setkávat nebo prezentovat ty své práce vůči tedy zlínské veřejnosti. Nicméně v roce 1949 po různých dějinných událostech dochází k zániku Baťovy školy umění už s malým eš, protože tam dochází k určité restrukturalizaci v období po roce 1945. Nicméně snaze vlastně dát té škole význam, řekněme, směrem k designu. No a dnes máme ve Zlíně fungující fakultu multimediálních komunikací, která vlastně svým oborovým zaměřením dá se říci, že částečně reflektuje ty obory, které vlastně firma Baťa tady během tedy těch prvních dekád 20. století zasela, ať už jsou to třeba obory designu obuvy, designu oděvu, nebo i průmyslový design, který vlastně v roce 1959 se stal díky jednomu z absolventů školy umění i vysokoškolskou specializací pod Vysokou školou uměleckou průmyslovou v Praze, nicméně s detašovaným ateliérem ve Zlíně. Nicméně, když se podíváme na tu další skladbu těch předmětů, všechno vlastně, nebo většina z nich směřuje, řekněme, k nějakému účelu. Má plnit tedy to, co řekněme jakýmsi etosem nebo motem v období tedy meziválečném. Takže jsou tam různé obory, jako je právě třeba průmyslový design, prostorová tvorba, grafický design a další. Na druhou stranu jsou tam obory, které vlastně reflektují, řekněme, další z historických oborů spjatých se Zlínem, ať už je to animovaná tvorba, rozvíjená hlavně tedy v období po druhé světové válce, to samé audiovizuální tvorba. Jsou tam také ateliéry, které byť se nazývají designové, jako například design skla, tak vlastně ta jejich náplň spíše směřuje k tomu volnému umění, než že by se tam navrhovaly, řekněme, nějaké vlastně návrhy pro sklářský průmysl. No a v neposlední řadě tam figuruje také obor reklamní fotografie, takže aspoň takhle pro vaši představu. Tak. Co ale je dobré, že se děje vlastně napříč těmi ateliéry, možná ne tak, jako bychom si přáli, ale do budoucna je to určitá výzva, je vlastně spolupráce. Spolupráce na různých projektech, kdy se jaksi můžou doplňovat ty jednotlivé obory a vlastně směřovat, řekněme, opravdu k tomu ideálu jakéhosi spojení, vzájemné koexistence, propojení a vlastně vytvoření, řekněme, té věci od návrhu přes, řekněme, realizaci, ale taky propagaci, komunikaci, k tomu se dostanu dále. Jinak pokud by vás více zajímalo o jednotlivých ateliérech, tak nedávno bylo zveřejněno tady to 360-stupňové video, virtuální prohlídka právě fakulty, takže když tak, to je možné. Takže spolupráce s praxí, jeden z důležitých kamenů, který já osobně, byť jako teoretik, vnímám, že je důležitým bodem pro jakési usazení těch studentů do té reality. Protože musím se přiznat, že když mě jedna ze studentek prostorové tvorby asi tak 2 roky zpátky po 5 letech studia ve Zlíně řekla, že když jsem se jí zeptal teda, kam bude pokračovat nebo co bude dělat,
tak mě řekla, že teďka přidávali v Lidlu, tak jsem trošku, nejdřív jsem to bral jako for, pak jsem pochopil, že to asi možná bude realita, ale to je asi, řekněme, potom individuální přístup toho, kterého studenta. Nicméně ta spolupráce se buduje v průběhu, řekněme, celého toho studia. Tady třeba příklad výňatek ze spolupráce, kterou má na svých stránkách zmíněna Ateliér průmyslový design. Což je důležité, že ti studenti tak možná zase s tím etosem, ze kterým byla i škola umění zakládána v těch 30. letech, tak se to přenáší dodnes vlastně snahou propojit to školní prostředí s nějakým tím konkrétním provozem a vlastně vést ty studenty směrem k tomu, aby ty své, řekněme, něčem i abstraktně nabité zkušenosti nebo znalosti byly schopni potom přetavit v konkrétní projekty. Další ze součástí fakulty multimediálních komunikací a řekněme takovým jako vedlejším proudem vedle těch uměleckých nebo designerských oborů je potom Ústav marketingových komunikací, což je další z důležitých součástí, byť někdy by si hledí trošku svých cest, ale nabízejí zároveň platformu, na které se můžou vlastně ti markeťáci setkávat s designéry z různých oborů. A to je především komunikační agentura, nebo zkráceně tedy KOMAK, která má na starosti vlastně pořádání celé řady významných eventů tady ve Zlíně, ať už jsou to jednodenní nebo takové krátkodobé, to jsou tady ty spíše s tím menším písmem, tak hlavně Zlín Design Weeku, který je vlastně jedním z takových důležitých bodů spolupráci napříč ateliéry a také spolupráci vlastně s praxí, protože během tady tohoto několika denního festivalu už vlastně půl dekádou historie za sebou, tak je příležitostí se potkávat nejenom se svými spolužáky napříč fakultou, ale zároveň také různými odborníky z veřejnosti. A je tam celá řada vlastně výstavních aktivit, prezentace různých firem, ať už z regionu a dalších. Je tam celá řada studentských výstav. A potom je tematická výstava ke každému tomu ročníku, který má své určité téma. Co je důležité, tak podobně vlastně, jako jsme to viděli v těch 40. letech, jak si je tady cítěná potřeba být v kontaktu s tou zlínskou veřejností. A prostředí toho Zlín Design Weeku je to tedy jak těmi venkovními výstavami v těch různých koma modulech, tak zároveň i různými tematickými instalacemi, ze kterých hlavně řekl bych, že tato v poslední době vzbudila velkou reakci, protože Zlín opravdu s tou výrobou bot a firmou Baťa je jaksi někdy až dost nostalgicky spojen. Ale nicméně je to důležité, že najednou vlastně se tady propojí ta praxe školní se zlínskou veřejností. A to já osobně vnímám jako jeden z těch důležitých bodů, který vlastně se můžeme inspirovat jak z té historie počátků zlínského designu, tak i té současnosti. Pak je tady ještě součástí toho Zlín Design Weeku mezinárodní soutěž pro mladé designéry. No a to slovo spolupráce a učení se vlastně, řekněme, z té praxe, učení se taky od svých spolužáků a učení se vůbec tím, že jsou mnozí vlastně hozeni do té až ledové vody té reality, že prostě ty výstavy se sami nenainstalují a vůbec nezorganizují sami, ale že musí mít nějakou produkci, musí mít taky, řekněme, nějakou estetickou podobu, nějaké vlastně výtvarné uchopení. To všechno si myslím, že se můžou takhle vlastně dobře naučit během té práce, kdy vidíte, kolik studentů vlastně do ní bývá zapojeno. No a poslední součástí, vlastně předposlední, pardon, součástí Fakulty multimediálních komunikací je právě kabinet teoretických studií, kde, se kterého pocházím například já, kde se také tež snažíme nejenom o jakýsi teoretický support těm jednotlivým ateliérům a
vlastně dodání, řekněme, nějakého teoretického základu prostřednictvím ať už předmětů, vlastně takového toho základu historického, dějin designu, dějin architektury a podobně, ale snažíme se s nimi samozřejmě se bavit také o tendenci současných a rozšiřovat vlastně jim ty obzory nad rámec toho, o čem se třeba baví v rámci svých ateliérů, řekněme, z hlediska praxe. A to ještě je potřeba dodat, já zároveň působím jako kurátor sochařství a designu v Krajské galerii výtvarného umění ve Zlíně, takže se snažím vlastně i propojovat, řekněme, tyto dva světy dohromady, což se nám občas daří, například teďka na přelomu roku 19-20 to byla výstava realizovaná z projektu NAKI, výstava právě vztahující se dějinám zlínského designu názvem Rozum versus Cit, která propojila prostor univerzitní galerie, ke které se ještě za chvilku dostanu, z prostory Krajské galerie v bývalé tovární budově číslo 14. Takže je jakási snaha vlastně hledat tady tyto, jak je populární slovo dnes, synergie a hledat vlastně ty průsečíky, jak propojit jednak, řekněme, institucionálně a zároveň vlastně doplnit to, co se ti žáci dozví ve škole, s tím, jak to třeba probíhá v praxi. A vlastně poslední z ateliérů, který vznikl na fakultě multimediálních komunikací, ateliér Arts Management, je vlastně jedním z takových asi možná nejbližších spojovníků právě mezi tou galerijní praxí a vlastně tím světem školním a světem vlastně institucionálním, tedy prostora Krajské galerie. S ateliérem Arts Management souvisí také provoz galerie G18, to je tedy tady tento prostor přízemí nové budovy od Evy Jiříčné, budovy U18, kde se konají jak výstavy, řekněme, volného umění, tak jsou tam různé studentské výstavy nebo výstavy ateliéru, aby byl přesný, tak se zde měli možnost také prezentovat vlastně svoji činností právě studenti Arts Managementu s tedy tou poslední výstavou, která byla minulý semestr zrealizována a vlastně reflektovala tu skutečnost, ve které se studenti ocitli během tedy té koronakrize. Takže tady ještě pohled na ty různé pohledy dovnitř, pohledy vlastně napříč jednotlivými ateliéry. Nakonec vlastně jsem hrozně rád, že to téma spolupráce, vzájemného ovlivňování, kooperace, kontaktu vlastně školy a praxe a naopak, tak že se stalo i tématem následujícího Zlín Design Weeku, o kterého doufejme, že tedy už proběhne skutečně prezenčně a ne distančně, takže to je, řekněme, něco, na co se můžete těšit a doufám, že se při té příležitosti třeba i ve Zlíně potkáme. Takže možná ještě i takový výkop na závěr do případné diskuze. Jak já to cítím, ta snaha vlastně ve Zlíně možná jaksi pod kůží, nebo jak to říct, vlastně snažit se propojit, řekněme, to umění s praxí tak, aby vlastně ti designéři skutečně potom našli vhodné uplatnění, jakože bych řekl, že alespoň u některých se to děje, aby skutečně vlastně to, co dostanou ve Zlíně během studia si do vínku, tak aby byli potom schopni využít praxi, neskončili tedy za tou kasou nebo u palety, ale skutečně byli schopni svým uměním nebo designem spíše tak živit sebe i jiné. Ale možná, že je to jenom taková, řekněme, utopická myšlenka kapitalisty z konce 30. let a možná, že to vlastně všechno funguje jinak, možná, že sledujeme úplně jiné cíle a tak dále. Takže tím vám děkuji za pozornost a můžu vás tedy jenom vyzvat, tak přijďte samozřejmě, až to bude možné, za námi do Zlína, kde se na vás budeme určitě těšit. Doufám, že třeba alespoň při té příležitosti Zlín Design Weeku. Takže to je ode mě všechno. Doufám, že jsem to až nějak extrémně nepřekročil ten čas a jsem připravený na vaše dotazy. Já jsem vždycky vnímal Zlín, ne že by to byla úplná výjimka, ale ve Zlíně mě spíš překvapovalo,
že vlastně byla vždycky strašně silná subkulturní struktura. Jo, že mnoho vlastně jakoby podhoubí vlastně takových těch našich zájmů a mnoho takových až dokonce nezávisle na sobě fungujících skupinek, jo, že třeba při přihláškách na studium multimediálních oborů na FAVu, tak jsme rozpoznávali de facto až tři takové subkulturní zdroje, které nezávisle na sobě se zabývaly velmi specifickými záležitostmi, nejenom street artovými, ale různými přesahy třeba do industriálu, jako v tom hudebním pojetí vlastně takového toho postpunkového dění vlastně v té kultuře. A chci se zeptat, jestli teda zaprvé už nemám až tak vlastně jasný kontakt, jestli něco podobného vy vnímáte v tom Zlíně, což já jsem vnímal vždycky jako velmi specifickou situaci v rámci České republiky, a když, tak nějak, jestli tohle to nějakým způsobem využíváte, protože vlastně mluvíte o těch vztazích z vlastně nějaké historie, nějakého přesahu z minulosti až teda toho baťovského nějakého mýtu v tom dobrém slova smyslu, tak spíš tohle to by mě zajímalo velmi osobně v tomhle tom případě. Mm-hmm. Já se přiznám, že ač rodilý Zlíňák, tak občas mám takový pocit, že ve Zlíně, a je to možná tak trošku i historie vlastně sahající do toho baťovství, kdy vlastně, že ten Zlín je, najednou vznikl, řekněme, spojnicí strašně různých proudů, nebo řekněme lidí opravdu z různých konců České republiky, nebo tedyšího Československa. A vlastně v těch 30. letech se snažil vybudovat jakýsi jednotný, možná můžeme říct to slovo až kult, jakýsi možná nějakou korporátní identitu. Nicméně pak, že přišel jiný režim a snaha vlastně tohle všechno potlačit, zase vybudovat jiný kult. No a potom v roce 89 vlastně vznikla celá řada aktivit a snah znova obnovit, ať už řekněme tu historii baťovských, třeba těch salonů výtvarného umění, a nebo různých dalších aktivit, které, kdybych se měl přiznat dnes, mám pocit, že ta scéna je jakoby dosti roztříštěna. Na jednu stranu je tam, řekněme, státem nebo krajem zřízená instituce, to je třeba Krajská galerie, kde pracuji. Na druhou stranu tam funguje celá řada ať už nezávislých galerií nebo jednotlivců, možná bych řekl až nadšenců, kdy občas se tam objeví nějaký průsečník té činnosti, ale vlastně mám pocit, že všichni tak, jak si fungují vedle sebe, každý nějak tak se snaží možná i kooperovat, ale nachází, nevím, jestli komunikujeme někdy špatným jazykem, ale prostě nenacházíme jakoby třeba někdy ty možnosti, které se tam jako nabízejí. Takže sice přednedávnem vyšel článek na Alarmu, který hovořil o tom, že vlastně ve Zlíně možná doslova chcípl pes, ale asi bych to neviděl takto, spíš ta možná rozrůzněnost, to, že tam funguje spousta lidí vedle sebe, ale zatím ještě nějak funguje, tak já to třeba nevnímám takhle negativně a vidím, že je tam opravdu možnost najít, ať už pro nebo nějaké podněty třeba pro různé subkultury, můžeme říct, tak je tam, řekněme, to, co vlastně jakoby tam obhospodařuje Krajská galerie, to je, řekněme, takový ten, ta výtvarná kultura i pro ty, řekněme, konzervativněji laděné, byť náš ředitel se samozřejmě prostřednictvím nových zlínských salonů nebo salonů mladých snaží vlastně jakoby narušit takovou to možná jednoduché vnímání toho umění, ale nevím, sám se přiznám, že jako slovo, které se mi v prvé řadě při tomhle vybaví, je vlastně jakási roztříštěnost a možná až takové jako babylonské jako zmatení jazyků, že někdy se prostě nedokážeme úplně jakoby domluvit a jet stejnou cestu. Byť jsou tu třeba instituce nebo organizace nebo nějaká, řekněme, nějaké tendence, jako je třeba zlínský kreativní klastr, který má tendenci vlastně propojovat ty různorodé subjekty, možná neúplně ty kulturní, ale kdo ví, třeba se to ještě nějak posune a má snahu vlastně propojovat napříč tady tyto jednotlivé oblasti. Takže
Nevím, jestli jsem vám úplně odpověděl na to, na co jste se ptal, ale ono je to asi možná i na delší diskuzi. Já vám děkuji i za ten pokus o tu odpověď, i když je to skutečně na to na diskusi. Já se snažím ty otázky klást i vlastně, abyste trochu vnímali v tom nějakou systematickou strukturu, že každá ta otázka směřuje k nějakému typu vlastně přesahů toho, co běžně ta jako vzdělávací instituce v oblasti umění dělají. Takže to byla spíš taková ještě jakoby snaha o nějakou jinou alternativu vlastně práce s tím veřejným prostorem. Ale děkuji vám za příspěvek. Takže my jsme Michal Lebura a Pavel Frič, my jsme vlastně teďka v takové zvláštní pozici, že 2 měsíce má půl vedeme ateliér vizuální design, a nicméně předtím jsme na fakultě designu působili jako odborní asistenti v tom stejném ateliéru a tým. A takže máme takovou jako ambivalentní pozici, kdy definujeme nový ateliér na základě nějakých celkem jako dlouholetých zkušeností a vlastně pozorování toho studentského vzdělávacího prostředí. Je to pro nás celkem veliká výzva a o tom bychom chtěli koncipovat naši přednášku a slideshow. Začínáme citátem Paula Elimena, to je jeden z našich oblíbených grafických designerů, to je o konceptuálnějšího zaměření. Je to citát z jeho textu o architektuře škol nebo univerzit, vzdělávací zařízení. A tam my si myslíme, že tahle věta, že volně přeloženo, že školy to nejsou o to, aby se tvořily učení, ale k tomu, aby vytvořili strukturu, která je dostatečně flexibilní a reagovat na nepředvídatelné požadavky. A tak my si myslíme, že tohle je takový vlastně jako dobrý podání ve smyslu nějakého jako nahrávky v naší situaci, kdy otázka je, jak nastavit vzdělávací nějakou strukturu v roce 2020. Přejdeme dál. Takže naší ambicí je vlastně vybudovat ateliér, který navazuje samozřejmě na ateliér původní, protože ateliér vizuální design na fakultě funguje nějakých 15 let a my vlastně to vedení jsme převzali, jak říkal Pavel, před pár měsíci. Někdy v létě jsme se snažili definovat, co je pro nás klíčové, a zjistili jsme, že vývoj oboru je tak rychlý, že vlastně my připravujeme studenty na něco, co bychom měli vizionářsky být schopni předpovědět nebo nějakým způsobem předpokládat a vybavit ty studenty schopnostma, které pro ně budou užitečný za nějakých 10 let ve chvíli, kdy oni budou vlastně vstupovat do praxe a do svého oboru. To znamená, že samozřejmě kromě spousty bodů, které vlastně můžete číst pod těmi jednotlivými odkazy, které jsou podle nás nějakým jako standardem, který by měl být na akademické půdě realizován, tak my bychom vlastně si chtěli opravdu pokládat mnoho otázek, které vlastně nám pomůžou v reálném čase modifikovat a aktualizovat ten náš přístup a ty podněty, které studentům dáváme. Tady jsou ty klíčové termíny, které jsou pro nás, které považujeme za důležitý pro výuku grafického designu. Tam je nutno teda podotknout, že zase jako ten vztah termínů grafický design, vizuální design si definovali tak, že vizuální design rovná se grafický design plus nekonečno. Je to zaměření na přesahy. Nevnímáme to úplně jako nějakou šarlatánskou vizi, ale spíš na nutnost reagovat na současný vývoj. Je to souvisí s nějakou naší zkušeností se vzděláváním na univerzitách v zahraničí.
Definovali jsme si tady takový vlastně naše kvazi pojmy nějaký, který nám trošku dovolují se přiblížit nebo blíž konkrétně komunikovat o hodnotách, které jsou pro nás důležitý. Jedním z nich je responsivní model ateliéru a na studenta, kterýho bychom mohli nazvat grafický designem 3.0, to je taková malá narážka na třeba jako web 3.0 a je to v podstatě trošku jako zvýšení nároků na nějakou autonomii studenta, na jeho schopnost reagovat. Zase třeba mezioborový kolaborativní přístup není žádná novinka, je to vlastně věc, kterou se setkávám já třeba osobně už celou tu dobu, co studiu, tak s tím jako v roli určité fráze nebo nějakého závazku, ale nám došlo, že vlastně je nutné posílit jakoby roli této složky na úkor nějakého třeba osobního vedení nebo takového jako autoritativního vedení ateliéru. Já bych se jenom ještě vyjádřila lehce k tomu druhému bodu, což je teda aktivace kritického myšlení, což je vlastně, myslím, že až téměř nadužívaný termín v tuto dobu, ale určitě je to vlastně důležitá schopnost, kterou bychom chtěli ve studentech podpořit, protože máme pocit, že grafický design je velmi často vlastně spojován s vizuální stránkou a s vizuálním řešením a ne vlastně s nějakým koncepčním anebo přemýšlením o strukturách. A věříme, že nějaká základní schopnost teoretické reflexe studenty jako posílí v uvažování a nahlížení toho oboru, kterým se rozhodli věnovat. Já bych tomu ještě k tomuhle bodu taky dodal, že to vyplývá i z naší nějaké osobní zkušenosti, kde to vůbec nemyslíme jako kritiku třeba té školy, kterou jsme studovali, což je stejná škola, na které teď pracujeme, ale spíš jako nějaký dobový exkurs, kdy nám se vlastně povedlo vystudovat tu školu celou bez nějakého zvláštního, nějaký zvláštní ambice se o teoretický diskurs vlastního oboru zajímat, což je teďka jiný, ale vnímáme to jako důležitou prioritu. Další takovou jako pomocnou strukturou, kterou jsme se vytvořili k tomu, aby jsme se líp ve vlastních prioritách a cílích vyznali, je vlastně struktura z hlediska profilu projektů, jejich formy a dejme tomu jako délky rozsahu. Zásadní jsou asi ty pojmy v těch závorkách, to znamená projekty, které jsou jakýmsi učením se děláním nebo učením se skrz učení nebo učením se skrz myšlení. Zase vnímáme tady zase v návaznosti na ten předchozí slide určitý takový jako přirozený akcent uvědomit si, že třeba je nutný ten learning by thinking zařadit vůbec do programu vzdělávání grafického designu. My jsme si uvědomili tady u těch předchozích příspěvků, že vlastně v leccčems grafický design nebo vizuální design má takový jako handicap, že ten obor sám o sobě je leckdy strašně jako strukturálně komplikovaný a jaksi roztříštěný až nesoustředěný. Takže my tady s tímhletím se vlastně jako potýkáme. No a ještě jedna věc, kterou se vlastně vypořádáváme, je vlastně nějaké uvědomění na návaznost na řemeslnou tradici a nutnost nějakého řemeslného vypořádání se a podpory studentů. Nevím, jestli mě slyšíte, ale jenom je dotaz vlastně, jestli máte pořád jeden obrázek anebo děláte nějakou prezentaci, protože my vidíme první slide. Aha. A ježišmarja. Tak aspoň, že jste nás slyšeli, ale my už první slide nemáme. Děkuju za... Slyšíme jenom, vidíme pořád jenom tu první stránku. Jo. Jo, skvělý. Já to... Teďka už vidíte? Jo.
Jo, tak děkujeme za upozornění. No a jenom vlastně, že jsme, že si uvědomujeme plně, že takový to jako řemeslnou průpravu a zdatnost nemůžeme nikdy přeskočit a že pořád prostě pro nás nějaký základní kritéria, jako vypořádání se s typografií, s klasickými formáty grafického designu, tak je nějakou základní nutností, ale chtěli bychom samozřejmě vytvářet nějakou jako nadstavbu ve směru k uvažování k nějakým vlastně aktualizovaným formátům a způsobům komunikace, který jsou vlastně v nějaké době aktuální. Tady je takový shrnutí, možná to ještě z časových důvodů bych tohle možná přeskočil. Jo. No, takže my jsme, jak jsme říkali, jsme si definovali responzivní model ateliéru, který nějakým způsobem je hodně založený na diskuzi o formování a dalším směřování vlastně těch jednotlivých kroků, ve kterých my se stáváme nějakými spíš moderátory, než bychom chtěli opravdu autoritativně studenty nějakým způsobem dirigovat. A samozřejmě je pro nás je důležitý tu nějakou spolu zodpovědnost za ten vývoj přenést na studenty, protože věříme v nějakou sílu konfrontace a dialogu, ne vlastně nějaký jednosměrný proud výuky. No a tady taková trošku metafora. Nás vlastně při definicích těch východisek napadla situace známá třeba z orientačního běhu, kde samozřejmě na kondici a nějaký jako síle toho závodníka záleží, ale je prostě tam vlastně jako nezbytná ta orientace a v podstatě k tomu patří i nějaký jako slepý odbočky a zodpovědnost za řešení problémů v té slepé odbočce. Takže nám vlastně přijde ta situace grafického designu, respektive studenta grafického designu, velice podobná jako nějaký orientační běžce, který vlastně musí neustále lokalizovat, vyhodnocovat situaci. A jediný rozdíl, který teda oproti orientačnímu běhu vnímáme v grafickém designu, že to jinak je týmová práce, že to vlastně není individuální sport. My jsme tady přešli do závěreční, nebo jestli chceš něco doplnit, do závěreční fáze, protože tohle je zase jeden náš oblíbený citát, který jsme odposlechli v rámci kuloárního hovoru na konferenci Digital Bauhaus ve Výmaru, Form Follows Funky Freshness. Vlastně pro nás je to ta ilustrací toho, že jakási atmosféra, energie nebo flow je v podstatě minimálně stejně důležité jako tyhle ty koncepty, které jsme vám tady zatím prezentovali, nebo ta východiska. No, zároveň můžeš dál. A my si totiž uvědomujeme, že jedna z důležitých věcí pro naše studenty je určitě to, že my oba jsme aktivní grafičtí designéři, že vlastně teď, jak jsme měli tu první část prezentace, která vlastně spíše teoreticky nastíňovala naše plány a nějakým způsobem shrnovala, že si uvědomujeme, že to shrnutí, které jsme dali, může v mnoha úhlu vyznívat jako standard, protože když jsme si dělali různé rešerše a známe prostředí různých českých i zahraničních škol, tak ty cíle, které jsou stanovené, jsou víceméně totožný nebo velmi podobný okruhy, kterým se věnují. A my si klademe vlastně otázku, v čem teda tkví opravdu faktický rozdíl v těch jednotlivých ateliérech nebo přístupech těch škol. No a teď teda úplně závěr, už si uvědomuji, že to docela dlouhý. Je taková jako průlet několika workshopama, který jsme realizovali v zahraničí a který jsou zaměřený na takový jako lehký přesah grafického designera trošku do oblastí, který určitý třeba, já nevím, sociální archeologie nebo spekulativního designu a tak dál. Takže uvádí do situace, která pro ně není úplně jako běžná, komfortní v rámci
vzdělávání. No, a proč tady prezentujeme workshopy? Jednak to jsou vlastně naše společné vlastně realizace, ať už v Čechách nebo na zahraničních školách, ale máme pocit, že vlastně ten workshop je pro nás jedním z takových třeba zajímavých formátů výuky, kdy vlastně je to možný intenzivní, koncentrovaný kontakt se studenty. A určitě pro nás je hrozně důležitý vlastně, že i na konci toho, i když krátkého času, ty studenti vidí nějaký konkrétní výstup. To znamená, že nějaké to zhodnocení nebo nějaké zadosti učinění přichází v nějakém rychlém časovém sledu. A to si myslíme, že vlastně taky hrozně důležitý, protože na té akademické půdě vlastně docela často mám pocit, že dochází k nějakému rozmělnění nebo koncentrace, rozvolnění, kdy vlastně ty věci odplynou a možná to načasování cítíme jako velmi důležitou součást výuky. A poslední takový jako závěr, tohle ukázka je jedný z našich nebo mější projektů, plakát do veřejného prostoru a poselství Make Love Not Work. No to jako souvisí s naším přesvědčením, že to vzdělávání grafického designu na vysoké škole není pouze jako přípravou na tu profesi, když samozřejmě je, ale je to věc, která vlastně formuje, jako musí se jako zažít. Jo. Takže je to vlastně určitá etapa života, která jako osobnostně ovlivní toho člověka. My máme vlastně takový, jako pro nás je důležitý, že chceme, aby si studenti uvědomovali, že mohou a budou vstupovat do veřejného prostoru a to prostředí budou nějakým způsobem kultivovat a účastnit se na jeho kvalitě a úrovni. Takže tohle, ačkoliv je to volný projekt, který vlastně byl umístěný do veřejného prostoru, tak je to vlastně nějaký mezistupeň uvažování o té odpovědnosti a o tom, co jako grafičtí designéři můžeme ovlivnit. Tak jo, děkujeme za pozornost. Tak my děkujeme a pokud bude mít někdo dotaz, tak samozřejmě jsme připraveni. Já jsem se připojila ke kolokviu, abych mluvila o projektu, který běží teprve druhým rokem na divadelní fakultě Janáčkovy Akademie muzických umění. Já se jmenuji Kateřina Jebavá, jsem herečka a tenhle projekt, za ním stojím z několika důvodů. Já jsem měla hrozné štěstí, že když mi bylo 14 let, tak jsem úplně náhodou připlula do studia Dům Evy Thalské při divadle Husa na provázku. A jako dítě, které absolutně nebylo z umělecké rodiny a nemělo vůbec žádný kontakty na ten jakoby svět divadla, tak jsem mohla vplout do naprosto úžasného světa a velice mě to formovalo. Potom jsem měla velký štěstí na JAMU na pedagožku herectví Niku Brečnajdrovou. Byla jsem v ateliéru Niky a Vladimíra Kelbla a tam jsem zase měla štěstí na to, že tito pedagogové nás jednak učili herectví a všem záludnostem a technikám a dávali nám ty nástroje, ale pak taky úplně lidsky jsme si zrekapitulovali na mnoha setkáních s kolegy z tohoto ateliéru, že nás naučili i jednu věc, že to umění jako je krásný a že je úplně bezvadný být velmi úspěšný herec, ale že to není to nejdůležitější. Že to, že nás vzdělali v tom oboru, tak nám dali mnoho nástrojů pro běžný život nebo pro jiný život a že se nemáme poměřovat a sebe poměřovat svým úspěchem na jevišti jenom, ale že máme ty nástroje využívat i pro jiné věci, když nám to život přinese. A takže já jsem vždycky o těch věcech, vždycky ne, tak jsem prvních 10 let strávila samozřejmě intenzivní prací normálně v Huse na provázku v divadle, kde jsem měla angažmá a kam jsem ráno prostě připlula a v noci jsem vyplula a vlastně jsem realitu málo kdy se s ní setkala, tak to myslím si, že v tom začátku má být. Ale potom jsem se dostala do situace, kdy jsem zjistila, že ty svoje herecké nástroje vlastně můžu využít a využívám právě tak, jak mě to mý dobří učitelé učili a že jsem vlastně ve velké výhodě, protože spoustu věcí, a teď budu velmi konkrétně, velmi osobní, narodil se mi neslyšící syn a já jsem se začala učit znakový jazyk. A zjistila jsem, že mě to hrozně dobře jde,
A začala jsem pozorovat, proč těm ostatním rodičům to nejde, a začali jsme definovat, proč to nejde. A já jsem se vrátila k věcem, které jsem měla v sobě uložený, a to, že je vlastně výborný ty nástroje hereckého umění a divadelního umění moc předávat i lidem, kteří třeba nikdy na prknech stát nebudou, ale můžou je využít k čemukoliv jinému. Tak to jenom tak velmi krátce k tomu, co si myslím a co mě vlastně formuje a proč jsem ráda, že můžu stát za tímhle projektem, protože si myslím, že umění má možnost poskytovat nástroje i k něčemu jinému, než je umění, a to si myslím, že je to důležité. Tak teď už konkrétně k tomu programu. My jsme na divadelní fakultě otevřeli program pro středoškoláky, pro lidi ve věku 15 až 19 let, ve formě víkendové mini univerzity nebo mini akademie, která probíhá v průběhu celého akademického roku. Já jsem myslela na ty mladé lidi, kteří třeba by si na tu jamu nikdy ani netroufli jít, protože by je to nenapadlo, že by mohli, protože ty umělecké školy někdy působí velmi, velmi uzavřeně a je to dost těžký překročit ten práh i k těm talentovkám třeba. Myslím si, že to stojí hodně psychických sil, jako říct si, já mám ten talent, já vlastně chci, mě to strašně zajímá a opravdu to udělám, opravdu tu přihlášku podám a opravdu tam půjdu a zvládnu to, tohleto zadání. A na druhou stranu si myslím, že je škoda, když se lidé ze středních škol hlásí jenom na ty nejběžnější obory. U nás je to samozřejmě činoherní herectví, muzikálové herectví, činoherní režie a dramaturgie. A přitom ta škola nabízí mnoho jiných možností, které by třeba pro ty lidi mohly být vlastně i zajímavější a oni by na nich mohli být mnohem šťastnější, než by byli na těch blockbusterech našich. A ti lidé, kteří se k nám přihlásí na tuhle univerzitu, tak samozřejmě je to placená služba, ale to, na co já si dávám pozor, na co si dáváme pozor, je, aby to nebyla přípravka k přijímačkám. Toto v žádném případě není. Je to přípravka jenom v tom směru, že si člověk naučí, kde ta škola je a naučí se tam orientovat a spadne z něj třeba nějaká první panika z toho, že vůbec se na tu školu odebral a dělá tam ty přijímačky. Tak to je jako tenhle směr. A další věc, která mě připadala důležitá, je, že vlastně s uměním a s divadlem se lidé na střední škole setkají pouze pokud chodí do nějakého dramaťáku nebo do nějakého ochotnického kroužku nebo do nějaké skupiny, která se divadlu věnuje. A pro ty lidi mezi 15 a 19 vlastně ty volnočasové aktivity víc ubývají, než přibývají. Oni se samozřejmě věnují potom už cíleněji tomu, co je baví, ale pro ty divadlo třeba ve výuce střední škol je málo kdy místo. Většinou se to odbyde jako výuka českého jazyka a v rámci toho se dojde maximálně po český realismus. Potom dál už ti učitelé třeba, když jsou jako skvělí a berou ty lidi do divadel a zařizují různé zážitky, tak čím je to modernější, tím ten profesor té literatury často mívá větší k tomu odstup, protože si netroufne třeba o tom komunikovat. Takže proto jsme chtěli zaplnit tuhle mezeru pro lidi, kteří se o divadlo zajímají a nepracujeme na tom sami. A za to jsem moc ráda. Divadelní fakulta spolupracuje s katedrou divadelních studií Filozofické fakulty Masarykovy univerzity a za podpory Jihomoravského kraje. A ta spolupráce s tou katedrou divadelních studií je pro nás skvělá v tom, že my můžeme potom propojovat teoretické s praktickým. A když to potom otočím do toho středoškolského života, tak přesně to, co ti lidé na té střední škole už jsou jako schopni vnímat a sami za sebe nějak pojmenovávat, tak často na tom gymnáziu nebo na té střední škole k tomu nedostanou prostor. A my proto děláme
i tu teoretickou stránku věci a nejenom ten workshop. A tou teoretickou se vždycky začíná, proto my to, a my právě propojujeme znalosti, ale pod tím pojmem znalosti já jako nevidím jenom to, že se do nich nalije nějaké penzum vědomostí, které by se na střední škole nedozvěděli. To vůbec ne. My té úvodní hodině říkáme záměrně seminář a ne přednáška. A je to postaveno tak, že je to dialog s člověkem, který je odborníkem ve svém oboru na nějaký konkrétní segment a ta jeho hodina je postavená velice interaktivně. To znamená, není to o tom, že do vás naleju co nejvíc informací, ale ptám se vás, co si o tom myslíte, jak se ty věci týkají historie divadla nebo historie literatury, co o tom víme z historie a jak se to týká dneška, jakým způsobem se o divadle přemýšlí, jak ho vidíte, který segment z toho divadla v tuto chvíli opracováváme, tak můžeme se o tom bavit spolu. A musím říct, že ta moje zkušenost člověka, který potom, jako když se to spustí ten den, tak obchází a sleduje, co se kde děje, tak je ta, že pro ty středoškoláky nečekala jsem, jak moc to pro ně bude nezvyklé, že se jich někdo ptá na názor. A jak moc jako rozkvetli tím, že mohli o těch věcech diskutovat. Jak moc je to, jako přišli nadšení s tím, že se dozví něco nového a odcházeli ještě nadšenější většinou, protože jsme se jich ptali. A protože se propojovali ty témata jako, jo, všichni víme, že dialog je důležitý, jo, všichni víme, že vlastně se dá vyprávět různými způsoby, ale s tím třeba, jak manipulují média, nebo jak dialog ovlivní dění situace. No prostě je to vždycky postavený ten seminář tak, aby se ti mladí lidé mohli k těm věcem vztáhnout velmi osobně a mohli sdílet nějakou svou zkušenost nebo přijít na něco nového. Takže my jsme rádi, že jim na začátku nažhavíme ty mozky a nutíme, aby to poznávání a to myšlení vedlo k diskuzi, aby sdíleli názory, aby definovali své názory, aby pojmenovávali, co si myslí, i třeba jenom pro sebe, nebo i s tím, že prostě řeknou nahlas, vstoupí do toho dialogu s tím člověkem, který je pro ně třeba na začátku přesně ten hierarchický učitel a oni by měli poslouchat. A my se snažíme, aby ta hierarchie se vlastně potom srovnala do toho dialogu. Po té úvodní hodince následují workshopy, které samozřejmě propojují dovednosti a tvorbu, protože ono se zdá, že především třeba takové to herectví, tak vy potřebujete charisma a to ostatní se nějak uděje. Zvlášť pro ty lidi mezi 15. a 19. rokem, kteří nejsou z velkých center a to divadelní umění se jim přibližuje z velké většiny třeba pomocí sledování filmů, spotů, reklam, krátkých formátů. Tak jakoby nedohlédnou, kolik řemesla vlastně je tam a jak moc to řemeslo musí být kvalitní a ty dovednosti. A proto my jim chceme dát poznat různé segmenty toho, jak my pracujeme třeba s tělem, v případě hereckých workshopů, nebo jak pracujeme s ohledáváním tématu výtvarným způsobem, anebo tím, že musíme vytvořit nějaký text, nějaký dialog, i takové workshopy jsme vedli. A ten workshop ten v minulém roce byl naplánovaný vždycky na 3 až 4 hodiny po malých skupinkách. Zajímavé věci, které jsme jim nabízeli, které třeba pro ně nebyly úplně na první dobrou, tak bylo tlumočení písně do znakového jazyka. To znamená, že se musíte naučit nějaký pattern gestický, nějakou gestickou komunikaci, tu navázat na rytmus. A plynule prostě se naučit hýbat rukama, aby to něco znamenalo, předávat to potom i výrazem těla a tohle, nebo žonglování. Věc, která propojuje moji hlavu a moje tělo. Ale samozřejmě tam byly workshopy na
rozeznění hlasu, workshopy, které se zabývaly scénografií, tvorba masky, workshopy, jak interpretovat text. Prostě ty věci, které člověk v rámci svého divadelního vzdělání získává, tak sdílíme s těmito středoškoláky. Tam je samozřejmě potom podstatné, kdo tyhle workshopy vede, a my oslovujeme jednak doktorské studenty, to znamená lidi, kteří jsou věkově těm našim účastníkům blízko, nebo dokonce studenty magisterských oborů v těch posledních ročnících, to znamená lidi 22, 23 let staré, kteří už mají nějaké dovednosti, nějaký rozhled, už mají za sebou nějakou cestu tím vzděláním i tou svojí tvorbou. A tím, že sdílí ty svoje dovednosti i svůj způsob přístupu ke kreativnímu oboru s lidma, kteří jsou o 5, 7, 10 let mladší než oni, tak i ti studenti vlastně získávají nějaké nové poznání o sobě samém. Protože to, co se my učíme tím, že se učíme nějaké techniky a pracujeme se svojí kreativitou, tak nejenom, že se to učíme, že jako to získáváme, ale poznáváme i svoje limity nebo svoje nečekané možnosti. A zrovna tak, jako se to učí ten posluchač nebo ten student nebo ten účastník, tak se to učí i ten, který jim tyhle ty dovednosti předává. A kromě těchto stávajících studentů a doktorandů, tak ještě oslovujeme lidi z praxe. A já jsem si dala sama pro sebe takový limit, že opravdu přeju, aby ti lidi byli co možná nejsvěžejší mentálně. To znamená, že jsou třeba, že třeba objevili pro sebe teď zrovna něco nového a jsou, nejsou to rutinéři. Nepřeju si, aby se s těmahle dětma setkávali rutinéři. To je vlastně to, co jediné, co jako mám, ne, jinak většinou říkám pořád ano. Když si vezmu naši aktivitu a srovnám ji s ostatními podobnými aktivitami, se kterými já se jako srovnávám třeba organizačně, když některé věci plánuju nebo když si ověřuju nějaký způsob, jak postupovat, tak my jsme taková velmi malá štika. Tohle je naše první skupinka studentů, jich bylo, myslím, 30, 35, a to je to, co my jsme schopni kapacitně zvládnout. To znamená, když se srovnám třeba s MUNI, Masarykovou univerzitou, nebo podobnými programy velkých univerzit, tak my jsme opravdu jako drobná rybka. My nemáme ty stovky studentů a ani vlastně potom netoužíme. Prostě víme, co jsou naše kapacitní možnosti, ale taky, jaká asi je poptávka. A když jsem se dívala univerzitách, tak je pravda, že ty mládežnické univerzity nebývají na uměleckých školách v zahraničí. Moc se to neděje. Na DAMU existuje DAMU Junior a od těch se vlastně lišíme tak, že zatímco DAMU jde po jednotlivých segmentech toho divadelního řemesla, to znamená, že představuje lidem, co je to dramaturgie v ucelených celcích, co je to scénografie, co dělá ten herec a zve je na ty do těch jednotlivých ateliérů, tak my jsme se rozhodli jít ve spolupráci právě s katedrou divadelních studií jiným směrem. A to tak, že jsme si vydefinovali oblasti nebo témata, která jsou pro divadelní umění nějakými stavebními kameny. A je to samozřejmě věc názoru, ale my se na to díváme tak, že když se dělá divadlo, tak se vlastně vypráví nějaký příběh. To znamená, první tematický celek pro nás je vyprávění. A nabídneme našim účastníkům dva semináře, které se týkají toho, jak divadlo vypráví příběh, nebo co to je vyprávění příběhu, jak se vlastně ty věci staví. A potom 4 návazné workshopy, oni si vždycky vybírají. Můžou si vybrat jeden ten seminář a jeden ten workshop, ty věci mají paralelně. A prostě propojují potom to, co se vlastně dozvěděli, o čem přemýšleli, potom propojí s tou dovedností. A když vezmu zrovna tady ten první modelový blok, tak oni měli právě
dva semináře na téma, jak divadlo vypráví příběh. Jeden ten seminář byl vlastně velmi tradičně pojatý, protože se opíral o takový ten klasický diskurs toho, jak v antice to šlo od toho monologu k tomu vyprávění přes že se vedlo k tomu dialogu. Ale jakým způsobem teda se staví ten příběh v tom antickém divadle, které je kořenem evropské divadelní kultury. A druhý workshop byl pojatý, druhý seminář byl pojatý jinak. Tam doktorantka s účastníky vedla dialog o tom, jaké divadelní žánry znají a jakými způsoby se dají ty příběhy vyprávět. Tancem, jak v muzikálu to chodí, jak to je, když je to klasická činohra, a jak to, jako co všechno jim může vyprávět příběh. A potom na to navázali čtyři workshopy. Jeden byl klasický storytelling, to znamená, jak já můžu vytvořit, odvyprávět příběh, aby věci odsýpaly, aby prostě měly tady tu provázanost. Potom byl workshop naplánovaný tvorba divadelního kostýmu, příběhy věcí, jakým způsobem postava vypráví příběh už jenom tím, že přijde v nějakém kostýmu divadelním. Pak tam bylo právě vyprávíme rukama, to znamená vyprávění obsahu písně, děje písně v českém znakovém jazyce. A ten čtvrtý workshop mi teď úplně vypadl. Nevím, teď si nevzpomenu, nezlobte se. A tímto způsobem my máme teda ty čtyři uzlové body. Druhým je dialog, třetím je maska, loutka, postava, čtvrtým je teatralita, medialita, manipulace. A přes tyhle čtyři ústřední body my se právě dostáváme přes celý ten rok a seznamujeme ty lidi, kteří si vybírají workshopy podle svého a semináře podle své chuti, s tím, že se učí s náma ohledávat to téma přes to, co se naučí dovednostně, přes to, co promyslí, co prozkoumají v hlavě a přes to, jaký kreativní možnosti jim tyhle ty bloky můžou nabídnout. A to je to, že my právě, aby jsme mohli propojovat, tak potřebujeme strukturu a témata, aby to nebylo ad hoc ty věci. A aby jsme taky nekopírovali to, jakým způsobem o divadle, jakým způsobem je zvykem o divadle přemýšlet v intencích středoškolských osnov, a to znamená literárně historicky. Tohle naprosto opouštíme, takže i když třeba ten seminář například byl o antice, a začal tím, jakým způsobem fungovalo antické divadlo, co to bylo polis, proč ty lidi do toho divadla chodili nechat si vyprávět ty příběhy, tak od tohoto základu se potom doktorka Eliška Poláčková dostala k tomu, jakým způsobem veřejnost vnímá zprávy o pochodech v Chemnitz, které proběhly v roce 2018, a o aktuálních věcech, které se dějí a které my vnímáme třeba skrze tiskové zprávy nebo skrze média, jako jsou internetové deníky, noviny a různé jiné. Takže tohle je to. Co je naším cílem? Tak samozřejmě naším cílem je každý rok otevřít a oslovit studenty, aby k nám na JAMU přišli, tak je naším cílem, aby ti studenti, kteří se účastní buď JAMáka, tak aby objevili nové možnosti právě svého studia, jak jsem o tom mluvila, aby se neupírali jenom na ty tři nejhlavnější obory, které na JAMU jsou, ale pak je taky naším cílem a míříme k tomu, abychom vstupovali do dialogu se středními školami a nabízeli jim výsledky našich zkušeností ve formě multimediální publikace a ve formě toho, že jim nabídneme právě možnost zažít tenhle workshop a nabídnout ho svým studentům přímo u nich ve škole. Protože to, co se koná, co je buď JAMák, tak ten se koná na půdě divadelní fakulty. A my vnímáme to, že vlastně už to, že ti lidé můžou přijet na JAMU, je super, ale ta škola není samozřejmě nafukovací, to je jedna věc. A druhá věc je, že ten největší hlad po podobném programu, že ten největší hlad po podobném programu bude v místech, kde není úplně jednoduchý dojet do velkého centra a účastnit se tam workshopu. To znamená, my bychom rádi byli létající, rádi bychom
nabízeli potom workshopy a semináře přímo v těch školách, přímo v těch menších obcích, menších centrech. Teďka jenom něco málo o tom. Máme za sebou první ročník, takže můžeme hodnotit některé věci. Proběhl ten první ročník, přestože v březnu se všechno zavřelo, tak my jsme měli to štěstí, že jsme naše termíny odučili do konce února a vlastně jediné, co jsme těm našim studentům nedopřáli v termínu, byla slavnostní promoce a závěrečné setkání, které jsme jim odsunuli až na září a tam to naštěstí klaplo. Sice v jiné formě, než původně bylo plánováno, ale dopadlo to dobře. My jsme očekávali, že ti studenti, kteří se k nám přihlásí, budou z Brna a Jihomoravského kraje. Dopadlo to tak, že k nám jezdili lidé z Ostravy, jedna slečna z Liberce, jako opravdu zdaleka. A bylo to pro mě to třeba bylo hrozně pěkný, že jsem se setkala s tím, jak ti lidi mi říkali, já jsem vstával ve 4 a teď mám, strašně se omlouvám, mám malé zpoždění, přijdu později na seminář. Když jsem se uvědomila, že někdo je ochoten vstát ve 4, chytnout autobus, ano, time. Poslouchám. Čas, jo. Tak to bylo super. Takže naše očekávání byla vysoká, realita ještě předčila. To, co je pro mě nejlepší, je, že ti studenti zůstali, ta skupinka zůstala v kontaktu a vím o tom, že vzájemně se dávají vědět o svých tvorbách, o tom, co dělají, kam se dostali, na jaké školy. Někteří z nich jsou teď na JAMU, buď na oborech, které si na začátku vysnili, nebo na jiných. Někteří z nich ještě nematurovali, někteří z nich se přihlásili znovu. Vlastně jedna z takových věcí, která je očekávaná od umělecké vzdělávací instituce, je, že já to trochu jako možná diplomaticky řeknu, ale vlastně běžná populace si představuje nějaké chování konkrétního umělce, že jak se teda ten umělec projevuje vlastně a tak dále. Je to vlastně velmi zajímavá záležitost pro mě taky na samostatnou konferenci třeba, ale přesto se vás zeptám, protože jste vlastně tady největší odbornice na chování lidí a na jeho nějaké jako replikování nebo interpretování, tak jestli vy i v tom divadelním kontextu vzdělávání se třeba zabýváte i tím, co třeba, já to znám hodně z výtvarného kontextu, a tam ti studenti si dávají pozor na to, jak jsou viděni, že se chovají. A nemyslím to, že by se kontrolovali, ale spíš proto, že je očekáváno, co jako svým chováním reprezentují jako budoucí umělci. Ale vím, že třeba ve světě se tohle bere velmi vážně, že to je skutečně seriózní, jako jeden z těch úkolů těch uměleckých institucí, aby nějakým způsobem pracovali i s tím, co to znamená vlastně artistic behavior, tak nějak bych to prostě popsal anglicky. Tak jestli vy máte na to nějaký názor, anebo jestli se přímo dá mluvit o tom, že se i tímhletím vědomě zabýváte na instituci. A teď se bavíte o tom našem středoškolském programu, o mém osobním postoji nebo o politice JAMU? Teď jako mě to pomůžete rozklíčovat. Do politiky JAMU mě moc jako ne. To se mi moc nechce, to já nemůžu mluvit za instituci takhle velikou. Myslím na to, že vy jste herečka, jo? Vy se zabýváte teď do jedné středoškolské vzdělávání. Ne, tak já teďka začnu od sebe, jo? Já jsem herečka a co třeba vnímám já jako hrozně nebezpečné, a to si myslím, že je jako úplně strašně banální, je to, že když herec nebo herečka ze seriálu, která nemá žádné sociologické, politologické ani jiné vzdělání, je dotazována nebo dotazován na politická, sociologická témata a neváhá sdílet jakékoliv své názory. Na tohle třeba já jsem osobně velmi opatrná a je to pro mě... No ano, my jsme prostě herci a umíme strašně dobře odprezentovat cokoliv. Já vám teď můžu tady říct, že COVID je prostě úplný nesmysl, že jo? Že to někdo vymyslel. Já vám to řeknu tak přesvědčivě, že mi všichni uvěří. Ano, a toto nesmím udělat. Ale k tomuto si myslím, že by ano, vzdělání na vysoké škole by mělo vést k tomu,
a na umělecké vysoké škole. Že já existuju v nějakém prostoru, nějakým způsobem na ten prostor mám moc působit a musím si toho být vědom. A musím s tím zacházet zodpovědně a pokorně. Takže tak. A co se týče těch studentů středoškoláků, tam je hlavně, to je to pěkný, vlastně člověku je 16, přijde na divadelní školu na pohybový workshop a hrozně hezky se obleče, aby mu to při tom pohybu slušelo a zjistí, že se v tom nemůže hýbat třeba, no, tak to je... To je zase to, jak se očekává, že ta herečka nebo ten herec bude působit potom, když přijde, tak jim to všem strašně sluší a my jim říkáme, ne, prosím vás, vemte si tepláky. Budete se válet po zemi. Tak, ale to je taková spíš anekdota. Mně to teda připadá, že ano, že každý člověk, který má tu moc, že je slyšen a že je viděn ve veřejném prostoru, tak by měl si to uvědomovat. Dobrý den, jmenuji se Blanka Kirchner. Na Fakultě umění a architektury, která je součástí Technické univerzity v Liberci, působím jako pedagog na katedře umění a jsem studentkou doktorského studijního programu a na fakultě také zastávám pozici PR. Ráda bych vám nyní představila studijní možnosti na naší fakultě, přiblížila svou lektorskou činnost a následně předám slovo dalším doktorandům. Fakulta umění a architektury, kterou vede děkán Osamu Okamura, letos oslavila 25 let od svého založení a kromě zavedeného studijního programu Architektura a urbanismus je možné na fakultě studovat nový studijní program s názvem Výtvarné umění – tvorba ve veřejném prostoru, který navazuje na minulé obory environmentální design a vizuální komunikace. Studijní program Tvorba ve veřejném prostoru je možný studovat v rámci dvou ateliérů. Jeden vede Jan Stolín s odbornou asistentkou Petrou Vlachinskou a druhý vede Richard Loskot s odborným asistentem Jaroslavem Prokešem. Studijní program poskytuje studentům jak teoretické, tak praktické dovednosti v tvorbě ve veřejně sdíleném prostoru. Základem studia je průzkum, analýza a utváření vztahů mezi designem, uměním a veřejně sdílenými prostory. Tento program nemá ambice tvořit veřejný prostor jako architekt. Cílem je tvořit v něm. Náplní studia je tedy tvorba děl ve veřejném prostoru, navrhovaná bez jakéhokoliv omezení. Mohou zahrnovat tvorbu 2D i 3D fyzických i digitálních objektů, instalací, ale také různé návrhy intervencí do urbáních či krajinných prostor. Podobný program se připravuje také na Slovensku v Bratislavě, nicméně u nás je obor tohoto typu prozatím jediný akreditovaný. Věříme, že je jen otázka času, kdy se objeví další. Města si uvědomují, jak je veřejný prostor důležitý a jakou důležitou roli umění a kulturní instituce ve městech a regionech plní. Studenti během svého studia se účastní výstav v Čechách i zahraničí a pro rozšíření svých zkušeností také mají možnost absolvovat studijní nebo praktickou stáž po Evropě v rámci programu Erasmus+. Jak jsem zmiňovala, na fakultě působím také jako lektor. Vyučuji společně s kolegou Alešem Novákem předmět výtvarný ateliér, který je povinný pro studenty prvního a druhého ročníku z katedry architektury. Studenti si každý týden konzultují své práce a umělecké projekty. V prvním ročníku studentům zadáváme prostorová a kompoziční cvičení. V druhém ročníku mají studenti možnost pracovat na zadané téma nebo se věnovat svým volným projektům. Semestrálním výstupem je umělecký projekt, který studenti obhajují na společné semestrální výstavě. Tímto ukončuji shrnutí informací o Fakultě umění a architektury v Liberci, o našem novém studijním programu a předávám slovo dalším doktorandům.
Jestli tam tak jste... já jsem tady, ale ještě si zkouším zapnout něco jako obraz. A zdravím vás přímo z Liberce, přímo z náměstí dneska, za což se omlouvám, ale prostě se to stalo. A k doktorátu já vlastně jenom navážu na Rozárku s Martinem, protože myslím si, že obrovský plus celý té školy naší, kterou já teda znám až jako doktorant, je právě, že to propojení všech studentů, ve kterých jakože všichni můžeme spolupracovat společně, jak bakaláři, tak magistři, tak doktorandi. Já vlastně se v rámci svého doktorátu zabývám kulturníma klastrama a je hrozně důležitý pro mě a podle mého pro nás pro všechny, že můžeme vlastně kolaborovat společně a zároveň i jakože možnosti do dalších směrů, do různých i světových stran vlastně, který nám v tuhle chvíli i jako díky škole jsou velmi otevřený, tak to je obrovským plusem. A já si myslím, že asi úplně tyhle informace od nás stačí a asi jsme pro všechny otázky. Tak bych si dovolil to nějakým způsobem ještě trochu doplnit všechno, že vlastně tady ta formálně neformální a neformálně formální, aspoň doufám z mého pohledu, že to tak trochu jí bylo, diskuse o uměleckém vzdělávání je součástí projektu Umění volá, který se snažil vlastně v průběhu celého roku nějakým způsobem využít ten prostor, který dávají vlastně podpůrné programy ministerstva školství školám a udělat ještě trochu jiný vhled, než třeba zrovna ministerstvo má, a to je ten pohled vlastně na samostatné umělecké školy. Naštěstí se do toho zapojila třeba i Janáčkova akademie, právě jako zástupce takových těch jako kamenných velkých akademií, což si myslím, že je dobře, protože vlastně to srovnávání toho uměleckého vzdělávání je velmi důležitá věc. Součástí teda toho našeho programu není jenom to, že jsme si takhle popovídali, ale my jsme, jestli jste si všimli, tak jsme nahrávali celé tady to celodenní vlastně naše činění. Uděláme jednu věc, že se pokusíme editovat ten záznam tak, aby vznikly samostatné příspěvky, aby kdo má zájem i do budoucnosti vlastně v rámci nějakého archivu těchto těch postřehů nemusel se dívat na celý ten záznam těch víc než 3 hodin vlastně toho, co jsme si tady sdělovali, ale aby ty příspěvky byly oddělené. Podobným způsobem se bude pracovat i s tím ostatním materiálem a mám na mysli teď zrovna zejména výstavu, která měla původně fyzicky proběhnout v Domě pánů z Kunštátu, což měly být vlastně zajímavé a důležité postřehy jako výsledky zejména diplomových aktivit vlastně na těch zúčastněných partnerských institucích. Ta výstava proběhla virtuálně, to snad všichni víte. V rámci té kvázi virtuality, ale zároveň vlastně práce s tím fyzickým prostorem, protože FAVU měla v nájmu vlastně ten Dům pánů z Kunštátu, nebyla to celá jenom virtuální realita jako sama o sobě, tak v rámci toho proběhly komentované prohlídky, ty jsou taky zaznamenány, taky budou dodatečně doeditovány tak, aby vznikly vlastně možnosti podívat se separátně na tyhle ty vhledy de facto kurátorské do toho, jak výstava proběhla. A jedna z těch právě bonusových, jak jsem říkal, věcí ještě bude teď poslední příspěvek, který bude právě z dílny v úvozovkách nezávislé osobnosti. Máme zde v galerii Sylvii Šeborovou, která jako nezávislý člověk vně těchto vašich aktivit, tak se pokusí velmi stručně přiblížit vlastně její pohled, teoretický pohled na to, co proběhlo v tom Domě pánů z Kunštátu. A jelikož je teda součástí nějaké dneska už renomované struktury Artolku, tak jenom můžu prozradit, že právě vlastně obsáhlejší a podrobnější recenzní postřeh vlastně právě z jejího pera bude pak součástí vlastně téhleté platformy Artolk. Takže tím pádem předávám ještě slovo na druhou stranu tohoto stolu. Richarde, děkuji za slovo. Jenom prosím o potvrzení, že z technického hlediska všechno v pořádku. Děkuji.
Vy jste mi trošku vzal vítr z plachet s tím úvodem, protože právě Artolkem jsem chtěla začít. Nicméně přesto mohu doplnit konkrétní datum. Ta recenze by měla být publikována již příští týden, a to hned v pondělí. Takže takhle pěkně vlastně naváže na to, co se odehrálo dnes. K výstavě a projektu samotnému. Já jej vnímám jako takovou cibuli, která má různé vrstvy. Ty různé vrstvy za různým způsobem číst, lze na ně různým způsobem nahlížet a jsou určeny pro různé typy publika. Jedním z těch velmi důležitých, nebo asi pro mě nejdůležitějších segmentů potenciálního publika jsou právě nějací studenti středních škol, kteří uvažují o budoucím studiu na školách vysokých s uměleckým zaměřením, ale zároveň trošku tápou v tom, na jakou školu by se měli hlásit, do jakého ateliéru a co od takovéhoto studia očekávat. Kteří si tam nějakým způsobem jednak se mohou základně zorientovat a od té výstavy se odrazit někam dál, protože pochopitelně ty výstavní prostory nenabízí takové možnosti, které by byly dostačující k tomu všechny ty školy nějak adekvátně prezentovat. Ale co mi přijde naprosto stěžejní záležitost, tak je projekt, který probíhá tady ve Strom Art Gallery, v níž právě sedíme, a který je součástí celého umění Vola, a to jsou práce právě studentů jednoho brněnského gymnázia. Tady to navázání jako přímé, konkrétní, které ukazuje to, jakým způsobem lze střední školu do takovéhoto projektu začlenit, tak mi přijde velmi důležité. Vrátím se k tomu domu pánu z Kunštátu k výstavě Umění volá. Tím dalším, nebo já jakožto kritik umění, tak jsem se snažila v ní najít si i něco pro sebe, protože ta informace, jaké jsou kde ateliéry, nebo jaký jsou tam vyučující, pro mě zase až tak nová není. Tím pro mě a možná i pro vás, jakožto další pedagogy nebo lidé, kteří se v tom uměleckém provozu už dlouhá léta pohybují, tím zajímavým klíčem k tomu, jak tu výstavu uchopit, bylo dívat se na to, jakým způsobem kurátor vybíral pedagogy, kteří jsou tam zastoupeni, koho vlastně vybral a jakým způsobem má tu danou fakultu prezentovat, přičemž pro mě osobně asi největším uměleckým zážitkem byla instalace Jana Stolína z Liberce. Nicméně si cením i toho, že tam byla například Michala Telenová. Takže to je taková další vrstva, která tam je. No a tou poslední pak jsou samotní ti umělci, pedagogové vysokých škol s uměleckým zaměřením, o kterých si myslím, že je velmi důležité se potkávat, sdílet informace a na základě toho tu vlastní pedagogickou praxi a celé fungování všech těch škol, které jsou v projektu zapojeny, někam posouvat. Takže já projektu strašně držím palce a doufám, že tady tím dnešním setkáním není jeho ukončením a že bude nějakým způsobem v dalších letech pokračovat v jiných regionech. Děkuji za slovo. Tak já možná na závěr poděkuji Sylvii, bylo to takové pěkné shrnutí toho dnešního setkání. Já samozřejmě poděkuji všem, kteří dneska vyslovili svůj příspěvek, jak říkal Richard, celé to nahráváme a máme s tím nějaký záměr, o kterým vás budeme dál informovat. Tohleto dnešní setkání je vlastně takovým uzavřením toho celoročního snažení našeho centralizovaného projektu.
Jak Silvie taky podotkla, že doufá, že to úplně nekončí, tak já bych chtěl říct, že taky doufám, že to nekončí, protože součástí toho projektu na závěr byla taky informace, že bychom byli rádi, aby tento typ projektu objel postupně celou republiku, že by se zopakoval v různých regionech co 2 roky. Takže myslím si, že za 2 roky můžeme podat tento projekt na ministerstvu znovu a tentokrát bude hostující institucí jedna z fakult, na které se samozřejmě dohodneme. A doufám, že právě takovýhle setkání, ač dneska online, tak jindy doufám už fyzicky, jsou právě nástrojem k tomu, aby se něco dělo, protože můžeme věci vymýšlet a posouvat podle mě pouze tehdy, když se budeme setkávat a i v těch kulárních diskuzích můžou vznikat nějaké nápady, nejenom prezentací odborných zkušeností, ale i při těch diskuzích, které jsou potom se vedou v kulárech. Takže důležitý za mě je setkávat se a jsem rád, že jsme se setkali dneska i takto a jak jsem říkal, budeme dál vás informovat, jak ten projekt bude pokračovat, jaký prezentace, fotodokumentaci chystáme komentovanou prohlídku i Rosti Koryčánka, kurátora, kterou jsme natočili na video. Všechny tyto data, informace budete od Moniky Šimkové ode mě dostávat ještě do konce roku. Takže ještě jednou na závěr všem děkuji. A jestli Petr nebo Richard chcete ještě něco dodat? Já se ještě vrátím do role a aby teda to nevypadlo, ta oboustrannost, vícestrannost, tak se zeptám, jestli ještě máte úplně nakonec nějaký z vaší strany příspěvek nebo dotaz třeba zrovna na Silvii nebo na někoho tady z nás, tak je ta poslední příležitost. Tak prosím. Jasně. Něco tam je. Tak můžete. Tak já vás všechny chci pozdravit. Tady Irena Armutyrisová. Já jsem toho času tady na v komisi PhD v Opavě, takže já vás všechny srdečně zdravím. Taky tě zdravíme, Ireno. Bude fajn, se na závěr pozdravíme. Tak Richarde, jestli někdo vypadá to, že to byl poslední příspěvek, moc za něj děkujeme, skutečně si to ceníme a já se přidávám k Milanovi a k všem ostatním. Děkuji vám za to, jakým způsobem jste se toho zhostili a že jste byli s námi v téhleté improvizované, chtěli jsme říct diskusi, ale aspoň teda takové jako prezentační konstrukci, ve které jsme se dověděli mnoho zajímavých věcí, aspoň já mluvím za sebe. Ještě jednou vám děkuji a přeji hezký zbytek pátku a samozřejmě hezký víkend a tak dál. My samozřejmě taky. Takže se mějte hezky a krásné Vánoce a Nový rok. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou. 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 Tak co budu dělat odpoledne?